Přemýšleli jste už někdy o tom, jak vznikl svět, příroda nebo člověk? A jakou roli přitom hraje věda? Slyšeli jste už někdy o evoluční teorii? Patříte mezi takzvané skeptiky, kteří jsou přesvědčeni, že evoluce je tím nejpřesnějším a nejlépe zdokumentovaným vysvětlením našeho původu? I když je evoluční teorie pro mnohé stejně nepřemožitelná jako bájný bojovník Achilles ve svém zlatém brnění, stále se objevují noví a noví vědci, kteří při zkoumání důkazů docházejí k velmi odlišným závěrům ohledně našeho původu. Představíme vám pozoruhodné výpovědi 15 univerzitních vědců, pracujících na prestižních světových vědeckých pracovištích. Závěry, ke kterým docházejí, jsou šokující. Většina lidí dosud nikdy neslyšela vědeckou kritiku evolučního světonázoru. Není tedy divu, že v něj věří. Co když je ale vše jinak? Co když vědecké poznatky ukazují jiným směrem, než jsme byli dosud zvyklí uvažovat? Budeme i tak ochotni změnit své stanovisko? Představujeme vám největší slabiny moderní evoluční teorie v oblastech považovaných za její hlavní pilíře. Seznamte se s achillovými patami evoluce. Přirozený výběr. Moderní genetika a DNA. Původ života. Fosilní záznam. Geologický záznam. Radioizotopové datování. Kosmologie. Etické důsledky. Vážení diváci, opět vás srdečně dnes vítám a jsem velice rád, že se opět setkáváme na třetím pokračování živého diskuzního pořadu Achillovy paty evoluce. A jsem taky rád, že tady mám zajímavé hosty a že můžeme spolu otvírat zajímavé, překvapivé a možná neznámé skutečnosti. Jak jsme jako lidé vznikli? Kde máme svůj původ? To jsou otázky, které, i když se nám to možná nezdá, ovlivňují to, jak myslíme, jaké máme hodnoty a dokonce i naše jednání. A proto není jedno, co si o těch otázkách myslíme. A přesně takovou otázku jsem nedávno dostal. Kamarád se mi zeptal, hele, ty ten pořad Achillovy paty uvádíš, ale co si o tom vlastně myslíš ty? A to je, myslím, dobrá otázka. Každý z nás zaujímá nějaký postoj, který je utvářen právě informacemi, které dostáváme. Svůj postoj vám řeknu v závěrečném dílu, ale až potom, až se zeptám vás, jak vás osloví informace, odpovědi na otázky, které zde otvíráme. Pravda o světě, o našem původu je taková, jaká je, nezávisle na našich názorech. A tak mi přijde rozumné tuto pravdu, která se skutečně stala a již důkazem jsme to, že jsme tady, aby jsme tuto pravdu hledali. Dnešní třetí díl je věnovan samotnému původu života. Kde se vzala ta první buňka? Ta první buňka živá na neživé planetě. Jsem rád, že do studia přišli dva hosté, kteří nám s těmito otázkami pomohou. A já tady moc vítám Libore,
Libora Votočka, Libore, moc tě tady vítám. Ty jsi známá osoba, už jsi tady se mnou po třetí, ale stejně možná dvě, tři věty, aby si se představil těm, kteří jsou u obrazovek poprvé. Určitě, Honzo, děkuji za pozvání do studia. Já jsem svým původním zaměřením přírodovědec a jsem absolvent Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy v Praze, obor optoelektronika a kvantová optika. Vlastně zabývám se přírodními vědami v podstatě už od těch gymnaziálních let a formou různých olympiád a tak dále. Vždycky jsem přemýšlel o tom, jak vznikl svět a tady tyhle ty věci mě lákaly. A musím říct, že potom někde v závěru svého studia na matfyzu jsem začal víc vlastně přemýšlet i o těchto věcech, protože jsem měl už nové informace, měl jsem hlubší znalosti, vědomosti z oboru přírodních věd a mnoho věcí mi nedávalo úplně dobrý smysl. A tak jsem postupně vlastně zkoumal tady tuhletu oblast a dospěl jsem potom k závěru, že ty věci, které jsem do té doby znal, nebyly všechny úplně založené na pravdě. A vlastně to vyústilo v takové moje životní hledání, které v roce 2008 vlastně přirostlo v to, že jsem začal se tomu tématu věnovat profesionálně. A měl jsem tu velkou možnost a privilegium vlastně věnovat se překladu tady těchto studijních materiálů a vlastně přednášení na veřejnosti v různých společenstvích, kulturních centrech a tak dále po celé republice. A vlastně tomu tématu se věnuju profesionálně už víc než 12 let. A musím říct, že za tu dobu jsem načerpal spoustu zajímavých informací a mnohé z nich také i dnes tady zazní. Takže děkuji za pozvání. Moc děkuji. A vítám i druhého hosta, Josef Chaloupka. Já budu svého hosta oslovat Pepo, protože se známe. Pepo, jestli i ty můžeš říct o sobě pár vět. Dobrý den, také děkuji za pozvání. Kdybych se mohl nějakým způsobem charakterizovat nebo zaškatulkovat, tak předně bych mohl říct, že jsem docentem na Technické univerzitě v Liberci v oboru informační technologie. A co je asi podstatně důležitější, jsem manžel a otec a mám velice krásnou a hodnou manželku a tři malé krásné děti, které mě neustále překvapují svými dotazy. A to je i vlastně takové moje krédo, prostě neustále se ptát a získávat nové odpovědi. Tak to jsem rád, protože pak tě teda ani moje otázky nezaskočí, věřím tak, tomu. Doufám. Jsi trénovan z domova. Dobře. Libore, mohl by si nám ještě jednou představit projekt Achillovy paty evoluce, protože to je věc to, proč vlastně na základě čeho vznikl tady ten pořad a proč je vlastně ta třetí kapitola, kterou dneska máme, věnovaná právě půdou života? Určitě moc rád. Achillovy paty evoluce je vlastně vzdělávací projekt, který v podstatě má jeden velmi prostý a pragmatický cíl a to je otevřít dialog. Otevřít veřejný dialog vlastně na tyhle ty velmi důležité otázky, které se můžeme říci systematicky odsouvají na periferii a mnoho lidí dneska se dostává i v životě do takové slepé uličky, protože tady tyhle ty velké a zásadní životní otázky, odkud jsme se vzali, jaký je smysl života a tak dále, vlastně zůstávají jako bez povšimnutí a lidé se potom mohou často dostat do takových slepých uliček a proto vznikl i tenhle ten vzdělávací materiál, i tento pořad, abychom mohli jako divákům vlastně zprostředkovat poznatky, ke kterým vlastně dospěli vědci na základě dlouholetých výzkumů a přemýšlení mezioborových souvislostí, o kterých se jako běžně nikde lidé nedozví. No, média o nich moc neinformují, do učebnic se také běžně nedostávají tyto informace, protože jsou často neprávem nálepkovány takovým možná názvem, který je dneska hodně častý, jako je konspirační teorie a dezinformace a tak dále. Ale je to jenom proto, že ta naše společnost s těmito informacemi prostě nepracuje. Neví se o nich, nemluví se o nich. A tenhle ten projekt chce otevřít dialog, robustní dialog, aby se o tom lidé prostě dozvěděli. No a vlastně, jak už ten název napovídá, tak v tomhle projektu se vlastně otevírají takové možná nedostatečně přiznané problémy, které v té evoluční teorii existují. A o kterých i samotní vědci, kteří zastávají ten evoluční pohled, jako hovoří. Ale hovoří o nich skrytě, hovoří o nich třeba mezi čtyřma očima, někde v nějakých uzavřených vědeckých kruzích.
Ale na veřejnost se tyhle ty informace a tahle ten skepticismus obvykle nedostává, nebo ne v dostatečné míře. No a když jsme si vlastně představovali ten projekt, každý ten díl je věnován jiné té oblasti, o sporu, jak vznikl svět, jak vypadala jeho historie. A vlastně ten třetí díl se věnuje původu života, je věnován původu života, bychom mohli říct, že by měl být první díl o původu života, ale ten díl o původu života je třetí z jednoho prostého důvodu. A ono to má historickou takovou kontinuitu, protože to první vlastně, o čem lidé obvykle přemýšlejí, když slyší slovo evoluce nebo evoluční teorie, je Darwinova teorie o původu druhu, biologická evoluce. A proto jsme jí věnovali teda první díl. A vlastně z toho přirozeně potom vlastně vyplývá vlastně další sekvence těch jednotlivých dílů. A ten třetí díl je věnován původu života z jednoho prostého důvodu, protože bez toho, aniž bychom mohli vysvětlit, jak vznikl život, moc jakoby nemá smysl hovořit o jeho nějakém historickém vývoji. Ony tyhle dvě věci spolu souvisí. Jak vznikl ten první život, hodně velmi úzce souvisí s tím, jak se ten život potom choval dál. Takže vlastně, když to řeknu, biologická evoluce druhů neví a možná ani neřeší, jak vznikl život, ale ta otázka tady leží na stole a vědci vlastně v průběhu let a celých desetiletí, vlastně, kdy se zkoumá toto téma, dospěli k mnoha překvapivým souvislostem, o kterých budeme dneska mluvit. Děkuju moc. My vždycky na začátek se snažíme trošku si znovu říct, co vlastně znamenají ty klíčové pojmy. To znamená, mohl by si nám ještě představit ten pojem původ života nebo hledání původu života a jak to souvisí s experimentální vědou, s evolučním a nebo stvořitelským pohledem na svět? Jasně. Určitě moc rád. Víte, tohle téma je hodně zatíženo takovým možná naším životním nasměrováním, životním postojem, takovým tím pohledem, který každý z nás máme k tomu životu jako takovému. Jak člověk žije svůj život? Proč dělá to, co dělá? Proč přikládá důraz tomu a ne něčemu jinému? Tohle všechno je ohromně jakoby důležité v tom, jak potom člověk vnímá i tu hodnotu toho života a potažmo potom i ten původ života. Když budu například přesvědčen o tom, že život je tady jenom proto, abych ho skonzumoval, abych si ho prostě užil, známe slovo dnes, užij si to, užijte si to. Užívat si. Jestli můj pohled na život je takový, že je to hlavně něco, co si mám užít, tak pro mě asi úplně nebude příjemná představa, že ten život je dar, za který mám zodpovědnost. A že to je dárce, se kterým bych měl mít nějaký vztah. Nebudu úplně nakloněn jakoby takovému přemýšlení o původu života a bude mi pravděpodobně mnohem bližší teorie nebo hypotéza, spíš bychom měli říci, že život vznikl nějakými přirozenými přírodními procesy. Že je prostě dílem nějakých přírodních živlů a velkého množství času. A já si troufnu říct, a moje osobní zkušenost v rozhovorech s mnoha lidmi za celé ty roky je ta, že opravdu lidé, kteří mají problémy přiznat nebo přijmout nebo vůbec připustit, že tady je nějaký stvořitel, dárce života, kterému jsme zodpovědní za to, jak ten život žijeme, a se kterým bychom měli navázat nějaký vztah, tak lidé, kteří mají s touhletou představou problémy, jsou obvykle lidé, kteří ten život berou materialisticky a konzumisticky nebo konzumně. A naopak lidé, kteří v tom životě se rádi zastavují a rádi přemýšlejí o takových neobvyklých věcech a neobvyklých otázkách, rádi vstupují do vztahu, rádi se nechají obohatit někým a něčím. Nemají problém s dárcem a s darem. Vidí mezi tím rozdíl. Tak tyhle ti lidé obvykle nemají problém, když jim začnu vyprávět o stvořitelské teorii nebo o tom, že život nebo původ života sebou nese existenci mimořádné inteligence. Nepředstavitelné, mnohem větší, než kterou disponujeme my lidé. A že tahle inteligence a nic menšího než tahle inteligence nemůže stát za
původem života. Čili já si troufnu říct, že ona je to otázka nabitá emocemi a velmi úzce souvisí s tím, jak každý z nás žijeme ten svůj život. Není to jenom čistě věda, že když prostě vezmu tyto dva zástupce, tyto dva póly názorové, vezmu do laboratoře, takže prostě ty lidi přesvědčí nějaký experiment, že je prostě přesvědčí, že oba budou, výjdou z té laboratoře a budou mít stejný názor. Takhle to, musím říct, žel nefunguje a ono opravdu, pokud je někdo přesvědčen o tom, že ten život je tady jenom proto, nebo hlavně proto, abych si ho užil, abych ho skonzumoval, abych si zrealizoval svoje vlastní sny a touhy, tak tam opravdu většinou ta argumentace jakoby nevypůsobí nějakou názorovou nebo světonázorovou změnu v tom člověku. Takže ona otázka původu života je hodně emoční a hodně se týká toho, jak člověk žije svůj život. Není to jenom o tom, že rozebíráme nějaké vědecké experimenty a říkáme si, tudy vedou důkazy a tudy ne. No a teďka otázka, proč to téma vlastně je v souvislosti s evoluční teorií. Protože mnozí zastánci evoluční teorie říkají, víte, původ života vůbec s evolucí nesouvisí, protože evoluce řeší až to, jak se ten život potom vyvíjí v čase. To je i v tom slově. Přesně tak, přesně tak. Jenomže problém je v tom, že sami evolucionisté přišli s termínem, technickým takovým termínem, který se zaužíval, a to je chemická evoluce. Je to takový terminus technicus, který se používá právě v souvislosti s původem života. A říká se, víte, ten první původní život, kdysi ten před těmi 3,5 miliardami let, on vznikal 100 milionů, možná až 500 milionů let, než se údajně z těch prvních chemikálií vytvořila první buňka. A oni říkají, že vlastně ta buňka, když to řeknu, je relativně primitivní, že to není jako na tom počátku nic složitého. A oni říkají, že ta cesta od těch látek chemických k té buňce, že to byla čistě chemická záležitost. Jo? Nic dalšího tam nebylo. Žádné mimořádné procesy, které bychom dnes nikde nepozorovali, se tam neodehrály. Nic mimořádného, nic zvláštního. Ordinární, běžné materiální procesy. Proto ji říkají chemická evoluce. Ono to druh evoluce je svým způsobem. Mm. To je prebiotické, čili předtím, než začal existovat první život. A ono to s tou evoluční teorií souvisí velmi úzce, nejenom z tohohle pohledu, ale i z toho, že ten život je vlastně v evoluční teorii vnímán jako materialistický fenomén, jako něco, co může vzniknout ryze materiální cestou, co může vzniknout bez nějakého nemateriálního činitele nebo nějaké přidané hodnoty, která má nemateriální charakter. Je to čistě materialistická teorie a my si tady dnes ukážeme, a nebudou to názory mé nebo naše jen, ale budou to názory předních světových vědců, které bych taky i v průběhu dnešního pořadu tady rád představil, kteří vlastně přispěli nejenom tady k tomuhle tomu vlastně vzdělávacímu projektu Achillopaty evoluce, ale vlastně působí tady v tomto oboru hledání původu života desítky let a patří mezi světovou špičku. Takže k ním se dostaneme za chvíli. No a mám pocit, že by si nám možná mohl představit jednu z těch vědců. Dobře, moc rád představím. Je to vědecká kapacita, kterou si troufnu říct, že je to člověk, který patří mezi světovou špičku, profesor James Tour a vlastně z nanokarbonového centra na Rice University v Texasu, v Houstonu. S tímto pánem jsem měl tu čest se setkat osobně před třemi lety, před čtyřmi lety, teď si přesně nespomínám, jsem s ním natočil hodinový rozhovor přímo v jeho pracovně v nanokarbonovém centru a James Tour je vlastně profesorem syntetické organické chemie už přes 30 let a vlastně citoval, nebo jeho výzkum vlastně čítá přes 700 vlastně velmi hojně citovaných vědeckých prací v předních vlastně světových vědeckých žurnálech. Je to člověk, který je držitelem víc než 120 patentů.
založil 8 technologických společností, které prosperují, které vlastně vyrábí moderní technologie. To specialista na vlastně syntézu velmi těžce jakoby vyrobitelných molekul. Jo. On sám sebe charakterizuje jako člověka, který se skutečně zabývá výrobou chemických látek, které je velmi, velmi těžké vyrobit. Není to vůbec snadná záležitost a on sám říká, že jako jeden z jeho takových koníčků, kterému se celá ta léta věnuje, je právě otázka původu života. On je věřící, je židovského původu a je věřící, je to mesiánský žid v tomhletom smyslu, to znamená člověk, který vlastně věří biblické zprávě od začátku až do konce. A tady vlastně jeden z jeho citátů, který si mohou diváci přečíst, James Tour vlastně říká, že ze všech těch jeho vědeckých poznatků, které on za těch více než 30 let vlastně svého profesorského působení na Rice University a mimo jiné Houston je meka vlastně americké chemie. Jo. To je vlastně centrum jakoby chemického průmyslu ve Spojených státech a patří to mezi jako světové prestižní pracoviště. A on vlastně vede to hlavní centrum, nanokarbonové centrum a on sám říká, že původ života je se všech těch jeho vědomostí a znalostí, které on dosáhl, jako vyloučen bez masivního příspěvku jako mimořádné inteligence. Že tam není možné vlastně obhájit z chemického hlediska jakýkoliv materialistický scénář. To je jakoby jeho závěr. To člověk, který samozřejmě i díky tomu to mi řekl i mezi čtyřma očima, že když s těmito názory vystoupil vlastně na Akademii věd, tak řada jeho dlouholetých kolegů ho přestala zdravit a prostě ztratil spoustu přátel, protože má tyto názory, které nejsou vlastně mainstreamově podporovány. A to je zase o tom dialogu a to je něco, co bychom chtěli tady jako i v naší zemi otevřít, aby lidé se nebáli o tom tématu hovořit. Protože jedině tak můžeme vlastně dosáhnout nějakého poznání a pochopení hlubších souvislostí. Jasně, děkuju moc, to bylo zajímavý. Pepo, já mám na tebe taky otázku, jestli to správně chápu, a Libor to vlastně říkal, tak ta neodarvinistická evoluční syntéza, to je ten moderní jakoby směr Darwinovy teorie, se snaží právě nalít na otázku, jak ty jednotlivý organismy se vyvíjely. A ten samotný původ života neřeší. Ale přišla teďko nějaká hypotéza RNA světa, podle které některých v nich právě vznikl ten život. Můžeš nám o tom říct něco bližšího, jak to vlastně funguje? Je to možný? Řeší to nějak? Je to cesta? Já bych začal nejdřív trošku obšírněji, protože co se týká buňky, tak určitě není pravdou, že buňka je nějaký jednoduchý organismus. Je to vysoce sofistikovaný, složitý systém, ve kterém se nachází celá řada složitých nanostrojů a informace, která je uložená v DNA, je prostě neskutečná. Prostě takováhle informace se v lidském světě vyskytuje málo kdy. A co se týká teda nějakých, řekněme, informačních technologií. A ten hlavní princip fungování buňky je takový, že v DNA máme uloženou informaci a je tam uložená informace i jak se mají vytvářet jednotlivé komponenty té buňky a i mechanismy toho vytvoření. Další věc, kterou potřebujeme, tak samozřejmě nějaký dekoder, takže potřebujeme vytvořit nějaký dekoder, který bude číst tu informaci z toho DNA. A tenhle ten dekoder samozřejmě musí nějakým způsobem vzniknout. A ta informace je zase uložená v tom DNA. Že? Takže tady máme prostě složitost, co bylo dřív, vejce nebo slepice. A další záležitost, my samozřejmě v životě potřebujeme energii. Takže existuje molekula ATP, která právě funguje jako zdroj energie právě pro tenhle ten složitý systém. A tato molekula zase je vyrobená na základě informace, která je uložená v tom DNA. Tak většina vědců, chemiků, a když se nad tím zamyslí, tak samozřejmě je jim jasný, že nic takového prostě nemohlo vzniknout samo od sebe. A tak se vymýšlí jednodušší schémata, jak vlastně život mohl vzniknout.
A jeden z takových nápadů bylo, že vlastně ten svět nevzniknul na tom DNA, protože to by bylo extrémně složitý, ale na RNA, což je taky extrémně složitý. Každopádně ta složitost je o trošičku menší. A co se týká toho RNA, tak ten předpoklad byl takový, že někdy koncem 70. let v rámci výzkumu se zjistilo, že jednotlivé ty segmenty toho RNA můžou fungovat jako katalyzátory. V tom případě někdo přišel s čirou spekulací, že taková RNA, kdyby byla nějakým způsobem poskládaná, tak by se mohla sama replikovat. Musím tady zdůraznit, že nic takového v přírodě nenajdeme, nic takového neexistuje, nic takového se nikdy nepodařilo vytvořit. Každopádně takováhle spekulace existuje. Já bych tady teďka mohl samozřejmě udělat přednášku z organické chemie, na základě který bych se snažil nějakým způsobem tuto spekulaci vyvrátit, ale bylo mi řečeno, že tenhle ten pořad je především určen pro lajky nebo pro poučené lajky. A v tom případě jsem si připravil takový jednoduchý příklad, kde zase začnu spekulací. Představme si nějakou zemi, kde neexistují žádný auta. A teďka najednou v té zemi přijede samoředitelný auto. A vědecká komunita ho prostuduje a zjistí, že prostě vzhledem tomu, že ho nikdo z nich nevytvořil, tak muselo takový samoředitelný auto vzniknout nějakýma přírodníma principama, nějakýma přírodníma zákonama. A tak ho prozkoumají to auto a teďka zjistí, že nejdůležitější součást toho auta je zřejmě asi motor. Tak přemýšlí, jak takový motor asi mohl vzniknout náhodou, nějakýma neřízenýma přírodníma procesema. Tak si řeknou, ten motor je složený z železa, z čistého železa, a kde by se takový čistý železo v přírodě vzali. Tak vymyslej, že to mohlo být třeba nějaký meteorologický, nějaký železo, který se nacházelo v meteoritech. Tak najdou různý druhy těch meteoritů. Některý vypadá jako válec, v některých je díra, do který by se možná ten válec vešel, některý mají tyčový charakter. A teďka vezmou tenhle ten materiál a řeknou si, no jo, ale jak by se asi mohl sám obrobit. Tak umístíme ho někde do nějaký krajiny, třeba pouštní, kde je vítr, je tam písek, ten může prostě abrazivně obrobit tyhle ty jednotlivé kusy. A tak to tam dají a teďka čekají 10 let, 20 let, 30 let. Ještě další předpoklad, který mají, tak je, že čas po času tam provětí tornádo a to by pak ty kusy vzalo a nějakým způsobem by poskládalo dohromady. A nic se neděje po 30 letech. A tak řeknou, že tý náhodě půjdou trochu napřed, vezmou ty jednotlivé součásti, obrobí je a vytvoří motor. A řeknou, tak kdybychom čekali skutečně miliony let, tak prostě vidíte, tady mohl klidně takhle vzniknout motor. A teďka přijde tam nějaký člověk, který je trošku přemýšlivější a řekne, no jo, ale to není auto, tam nejsou kola, není tam karosérie, nejsou tam sedačky, není tam volant. A kde se bere energie, že jo? Kde se vzal benzín, kde se vzalo startovací baterie. To tam prostě není. A co je nejzásadnější, není tam ten řídící počítač a není v tom ta obrovská inteligence, která ten samořídící automobil nějakým způsobem řídí. A teďka tohle to bylo takový podobenství, nebo takový příklad. A teď si vemte, že RNA je ten motor, který jsme teda vlastní inteligencí nějakým způsobem poskládali. A to samořiditelné auto je ta naše buňka. A teďka, když si to představíte, jaká je složitost prostě v takovém samořízeném autě, tak můj osobní názor je takový, že takovýhle auto je pořád jednodušší než ta nejjednodušší buňka, která se v přírodě obecně vyskytuje. A i ta informace, která je tam uložena, je podstatně jednodušší než to, co je. To, co je v tom autě, je podstatně jednodušší než to, co je v té buňce. Moc děkuji za tuhle ten příklad. Libore, teď otázka pro tebe. Ty jsi se zmínil o chemické evoluci, ale já jsem se dozvěděl právě z videa Achillovy paty, že ta představa má velký problém s vodou, s chiralitou. Co to znamená? Jak to vlastně je? Ano, to je jeden z těch klasických problémů toho, řeknu, hardwareové části toho celého problému. Toho motoru, toho hardware. Tak. Jo, protože vlastně, když budeme se bavit o původu života, tak bychom jako z vědeckého hlediska měli vycházet z toho, co pozorujeme dnes. Já na to si můžeme sáhnout, to můžeme ověřit. A dnes víme, že živé... A předpokládáme, že ty procesy probíhají stále stejně.
předpokládáme, že probíhají přesně tak stále stejně. Nemuseli vzniknout stejně, ale probíhají stále stejně v již hotovém systému směrem do minulosti. Tak jakoby, když my budeme předpokládat, že prostě ty buňky, a teď jsem ztratil liny, ještě jednou tu otázku. Chiralita. Jo, chiralita. Když se podíváme vlastně do minulosti, tak my musíme konstatovat, že vlastně v tom životě, tak jako všichni známe, v každé formě života je vlastně ta hardwareová a ta softwarová část. To znamená, je tam nějaká ta chemická součást a potom je tam nějaká informační součást. A nehmotná, nemateriální součást. A ta chemická evoluce a ty problémy s chiralitou a problémy s vodou se týkají hlavně toho hardwareu. Protože voda je rozpouštědlo, to polární rozpouštědlo a je to jedno z nejúspěšnějších a nejuniverzálnějších, když to řeknu, jestli to slovo v češtině existuje. Je to prostě univerzální rozpouštědlo. Jo? Když pokud je někdo z diváků třeba modelář, jo, nebo někdo takový, tak jistě dobře ví, že když chcete použít nějaký lak, taky speciální lak, na nějaký konkrétní povrch, tak vy musíte použít speciální rozpouštědlo. A těch rozpouštědel existují stovky, ne-li tisíce na trhu, na speciální typy barev, syntetických barev, na různé typy povrchu. A těch kombinací jsou tisíce nebo desetitisíce. A to, co rozpouští jednu látku na jeden povrch, to nerozpouští jinou látku na jiném povrchu. Ale voda, ta skutečně jakoby funguje jako univerzální rozpouštědlo a transportní systém pro prakticky všechny látky v buňkách, ve všech živých systémech. Jenomže to je paradox, protože kdyby ty systémy v těch buňkách ještě nebyly hotové, tak voda by ty nehotové systémy zdevastovala, ona by je rozpustila, ona by je rozkrájela, když to tak řeknu obrazně řečeno. Protože funguje jako rozpouštědlo, proto pereme špinavé prádlo ve vodě v pračce a očekáváme zcela právem a přirozeně, že voda ještě za přispění nějakého detergentu, který snižuje povrchové napětí vody a teplá voda, nám vlastně rozpustí nebo nějakým způsobem odstraní ty organické látky, jako je pot a krev a tuk a zbytky jídla a tak dále, z toho oděvu. No, čili voda rozpouští ty chemické látky. Pokud ty chemické látky jsou, jako bych řekl, bez ladu a skladu, jo, jsou prostě jenom jako chemické sloučeniny. Jenomže v buňkách, živých buňkách, nejsou chemikálie rozmístěné uvnitř té buňky bez ladu a skladu. Jakože tam tak jenom jako leží, jako když se od kečupu zamažete kalhoty, že tam prostě jsou. Oni jsou tam velmi speciálně organizované, v velmi konkrétním místě a čase a pořadí a koncentraci. A vlastně všechny ty nanosystémy, ty nano, když to řeknu, organely v těch buňkách, zacházejí s těmi látkami na úrovni jednotlivých molekul. Čili je tam extrémně čistá chemie. Tam se zachází s jednotlivými molekulami. To my v laboratořích jako ještě úplně neumíme. Takhle čistě zacházet s chemickými látkami. Jo. Takže to je obrovský problém. No a ta voda, když vy budete mít ty chemické látky bez ladu a skladu jen tak vslité do nějaké nádoby a bude tam voda, tak ta voda je bude rozbíjet. Když ale máte už hotové ty buněčné organely, a my víme, že se nevytvořily nějakými náhodnými procesy, ale že jsou vytvářejí podle přesných programů a přesných instrukcí ve velmi kontrolovaném prostředí. Když se buňka dělí, tak ona skopíruje ty organely a ty informace a všechno se to vytvoří vlastně jako ve dvojím vydání. A máme novou buňku, která má vlastně ty samé parametry a kvality jako ta původní rodičovská buňka. Tak v takovém prostředí je voda zásadní a důležitá a v takovém prostředí, když už máme hotový ten systém funkční, tak tam ta voda je důležitá a bez ní to zase nefunguje. Čili v přítomnosti vody to nemůže vzniknout, protože voda to fot rozbíjí a nedovoluje tomu, aby se to vůbec pospojovalo. Kdyby vůbec se to mohlo pospojovat samo od sebe, to my věříme a tvrdíme, že není možné.
Ale když už to je pospojované a už to funguje, tak bez vody to zase nemůže fungovat. Jo. To je takový paradox, jo, že třeba v přítomnosti kyslíku se nemohl vzniknout život, jo, protože kyslík je oxidační činidlo a zase destruuje, devastuje klíčové chemické látky, jo, v buňkách. No jo, ale když už ten život existuje, tak on zase bez toho kyslíku nemůže pokračovat. Ale v jeho přítomnosti nemůže vzniknout. Toto jsou tyhle ty paradoxy. A vlastně voda se chová stejně. Jo? Za jeho přítomnosti nemůže vzniknout a bez ní nemůže pokračovat, když už existuje ten život. Jo? Že to je velký takový zajímavý paradox. A chiralita, to je vlastně další velký problém, že v chemii máme vlastně něco, čemu se říká geometrie molekuly, nebo obecně každá molekula je nějaká trojrozměrná struktura a ona podle toho, jak je v tom prostoru jako rozložená, tak podle toho se i chová. Jo? To určuje nějaké její vlastnosti. No a teďka vědci, chemikové vlastně zjistili za ta desetiletí, jak zkoumají ty chemické látky, že určité skupiny látek, které se v živých organismech vyskytují, jako jsou právě třeba sacharidy, lipidy, aminokyseliny, nukleové kyseliny, to jsou takové čtyři skupiny, základní skupiny těch látek, takže oni se vlastně chovají tyhle ty chemické látky jako v přítomnosti třeba vody nebo kyslíku, tak, že je to ničí, že je to destruuje. Jo? A tyhle ty základní vlastně chemické látky v těch živých organismech jakoby jsou nezbytné. Potřebujeme je tam, bez nich prostě ten systém nemůže fungovat. No a ti vědci zjistili, že tyhle ty čtyři kategorie látek se vyskytují v levorukých a v pravorukých vlastně formách. Jo? Říká se tomu vlastně chiralita obecně. A je to jako, můžete si to představit jako třeba levou a pravou ruku nebo levou a pravou rukavici, že jsou to jako zrcadlové obrazy. Všechno je tam stejné, jenom je to zrcadlový obraz jedna molekula té druhé. No a ty vědci zjistili, že ve všech živých organismech tyhle ty čtyři skupiny látek se vyskytují buď výhradně v pravotočivé formě, anebo výhradně v levotočivé, nebo v levoruké formě, jo? Přesněji řečeno. A teďka tenhle ten problém s tou homochiralitou, jak říkají vědci, to znamená, že třeba cukry se vyskytují v pravorukých formách a aminokyseliny v levorukých formách, tak ten problém je v tom, že vy nejste schopni žádným způsobem tyhle ty vlastně izomery od sebe oddělit chemickou cestou. Čistě chemickou cestou v laboratoři velice těžko oddělíte levoruké od pravorukých. No a teď problém je v tom, že v těch materialistických evolučních scénářích původu života se hovoří o tom, že ten proces byl zcela neřízený, zcela nekontrolovaný. To znamená, ten oddělovací mechanismus tam žádný neexistoval. Jenomže problém je v tom, že vy, když dáte, dám příklad, máte bílkovinu a v té bílkovině máte za sebou poskládané podle programu v DNA ty aminokyseliny, tak jsou to levoruké aminokyseliny. A kdybyste tam dali jednu pravorukou aminokyselinu, tak, nebo dvě, nebo tři, tak se vám z té bílkoviny může stát jed. A obvykle ty proteinové jedy fungují právě na tomhle principu, že v těch řetězcích je vlastně ten obrácený izomer některé z těch aminokyselin a ta bílkovina má antibiotické vlastnosti. To znamená, ničí a zabíjí a hubí všechno živé, co existuje. Jsou antibiotika. Jsou principy vlastně určitých proteinových jedů, s kterými se v přírodě vyskytujeme, setkáváme. Takže vlastně ten problém s tou chiralitou je obrovský, že vy musíte mít nejenom čisté, chemicky čisté látky s přesností, s čistotou na jednu molekulu, ale vy musíte mít i správné optické izomery. Vy musíte mít buď jenom levoruké formy té látky, anebo jenom pravoruké formy té látky. No jo, ale v nějaké prebiotické atmosféře nebo v nějakém prebiotickém scénáři, jak zastánci tohle materialistického původu života říkají, vlastně nebyl žádný takový mechanismus a oni ani žádný takový mechanismus nikdy vlastně nenavrhli, který dokáže tady tuhle ten problém vyřešit. Jo? Čili voda je problém, ve vodě to vzniknout nemůže, bez vody to nemůže pokračovat. Za přítomnosti kyslíku to vzniknout nemůže, ale bez něj to nemůže pokračovat. No a chiralita nám to taky nedovoluje, protože jakmile budeme bez ledu a skladu střídat levoruké a pravoruké formy těchto základních vlastně chemických látek, tak nám vzniknou naprosto nepoužitelné sloučeniny.
pro život nepoužitelné sloučení, které budou mít antibiotické vlastnosti. A to nechceme, my chceme přesný opak. Takže to jsou velké problémy. Děkuju, tak to bylo velice zajímavý. Dlouhý, ale velice zajímavý. Díky. Pepo, já vím, že ty jsi předním českým odborníkem na rozpoznávání obrazu a řeči. Jestli to správně chápu, tak každá živá buňka, každý živý organismus dovede sofistikovaně rozpoznávat spoustu věcí. Některý možná i obraz a řeč. Je vůbec možný, aby takovýhle vlastnosti, takovýhle schopnosti, protože nám to přijde jednoduchý rozpoznat řeč a obraz, že? Protože nám to jde automaticky, ale když to máme vytvořit, je to vůbec možné to udělat náhodně? Děkuji za tuhle otázku. Každopádně ještě bych trošku poupravil ten tvůj dotaz. Já vlastně nejsem přední český odborník, protože samozřejmě ve vědě existují různé kvantifikace toho, jak je člověk úspěšný, neúspěšný, tak já osobně bych se považoval spíš za průměrnýho, to říkám jenom dopředu, aby nevznikaly pak nějaké, řekněme, nedorozumění do budoucna. Každopádně, co se týká tvojí otázky, tak co se týká toho obrazu, kterýmu rozumím asi víc než rozpoznávání řeči, tak co se týká lidí, jak my vnímáme svět našima očima, samozřejmě pak ten obraz dopočítává náš mozek, tak my jsme schopni vnímat ten svět, takže jsme schopni odlišit od sebe jednotlivé barevné plochy. A ta hranice mezi těma barevnýma plochama, my tuhle tu hranici označujeme jako hrany v té naší vědě. A teďka nějaký vědci, biologové, zjistili při nějakých asi dost invazivních experimentech na kočkách, kde se předpokládá, že samozřejmě savci vidí nějakým způsobem dost podobně, že ta operace, která zapříčiní to, že jsme schopni vnímat ty hranice, tak je Laplacián Gaussiánu. To je matematická funkce, kde vlastně děláme druhou parciální derivaci z dvourozměrné gaussovské funkce. Teďka já předpokládám, že většina lidí, kteří se třeba tady na tenhle pořad dívají, tak možná ve škole ani nedošla teda k tomu, k té oblasti těch parciálních derivací, že už je to přece jenom trošičku jakoby pokročilejší matematika. A tady ještě Laplacián vlastně Gaussiánu, ještě dvourozměrný té gaussovské funkce. A kdyby někdo prostě chtěl tvrdit, že tohle to mohlo vzniknout náhodou, tak mu říkám z mýho pohledu absolutně ne. Prostě nemůže náhodou vzniknout sofistikovaná matematická funkce. A my samozřejmě ani neznáme veškerý ten další matematický aparát, který pro to naše vidění nějakým způsobem funguje. Ani neznáme veškerý ten matematický aparát, který funguje pro to naše rozpoznávání řeči. Každopádně předpokládám, že existuje a že prostě jak se věda, skutečná věda experimentální bude vyvíjet, tak prostě tyhle ty věci se budou odhalovat a pak prostě lidi v okamžiku, kdy uvidí, že některé věci nejsou náhoda, nevznikají náhodou, prostě stojí zatím prostě něco podstatně inteligentnějšího, tak je evidentní, že prostě inteligentní věci nevznikají náhodou. Já se tě zeptám ještě další otázku. Je pravda, že vlastně ve všech živých buňkách existuje něco jako operační systém, to, co známe z počítačů, něco jako v mobilním telefonu, tedy jakýsi řídící software. Bylo by to nějak možné porovnat, řekněme, z hlediska složitosti, efektivity operační systémy, který člověk vyrobil, právě třeba v mým telefonu a v tom, co třeba je v těch buňkách, v tom živým? Zase existují věci, které nějakým způsobem zkoumají, jakým způsobem funguje buňka, jakým způsobem funguje řízení těch jednotlivých operací. A ty samozřejmě přišly na to, že nějakým způsobem ta buňka funguje podstatně efektivněji než většina operačních systémů, který nějakým způsobem v dnešní době používáme. Tak nejčastěji si většinou lidi mají nějaký Windows. Ještě bych možná dodal, tak asi dost lidí používá třeba Unix, v dnešní době přece jenom je zadarmo a už je poměrně docela použitelný. Co se týká toho, že člověk nemusí být nějaký vysoce vzdělaný IT člověk k tomu, aby si tam něco nastavil, protože k tomu existuje i grafická user interface, kde se všechno pěkně dá naklikat myší. A když prozkoumáme
A tyhle ty operační systémy, které navrhl člověk, a ne jeden člověk, to samozřejmě takovýhle systém navrhuje prostě desítky, možná stovky lidí, kteří se na tom podívejí. Všichni jsou nějakým způsobem poměrně docela dost erudovaní a mají obrovské zkušenosti v programování. A porovnáme to, co je v té buňce, tak ten operační systém, který je v té buňce a který zajišťuje prostě chod těch jednotlivých událostí, které se v té buňce dějou, je podstatně efektivnější. Efektivnější z hlediska teda výpočtu. Když si představíme nějaký operační systém, třeba Windows, tak na pozadí běží velké množství různých drobných programků, které nějakým způsobem něco počítají. A probíhá tam multitasking, to znamená, přepínají se ty jednotlivé úlohy. Dneska teda máme i počítače, které mají víc jader, takže to tam jsou schopní spočítat prostě navíc z těch jádrech. Každopádně pořád je to relativně neefektivní. A kdybych to mohl porovnat, vlastně to, co se děje v té buňce s tím, co nějakým způsobem lidi svojí inteligencí byli schopní vyrobit, tak spíš bych přirovnal ten operační systém, který je v té buňce, k nějakým specifickým programům, které jsou vykonávané třeba řekněme v nějakých armádních počítačích, které se soustředí prostě jenom na nějakou danou funkci, kterou musí vyhodnotit, vyřešit a pak nějakým způsobem realizovat. A tak když si představíte, že vlastně to, co umí ta buňka, je neskutečně lepší než to, co jsme vyvinuli sami, tak pořád je tady prostě ta otázka, jak se z neinteligentních náhodných jevů může dít to, že máme informaci a máme inteligenci. A pořád mi straší v hlavě ta věc, kterou si říkal, že vlastně to, jak vytvořit ty věci, které dokážou číst tu informaci, jsou v té informaci a je to vlastně takový začarovaný kruh. Samozřejmě, tak bych dal takový příklad ze života. Před lety jsem chtěl od souseda koupit kousek pozemku a musel se rozdělit. A tak jsme šli na stavební úřad a tam řekli, že když to schválí katastrální úřad, tak stavební úřad s tím nemá problémy. Na katastrálním úřadu řekli, že když to schválí stavební úřad, tak katastrální úřad s tím nemá problémy. Tak to je přesně tato záležitost, která se děje v rámci teda řekněme čtení té informace z DNA a ještě podstatně složitěji, protože tam ještě máme navíc tu energii z té ATP molekuly. Akorát s těma úřadama je to neřešitelný. Nakonec se to samozřejmě vyřešilo, protože jsme přesvědčili pána na stavebním úřadu, že to musí rozčísnout, tak to rozčíst. Dobře, u těch buněk už to asi bude podstatně složitější záležitost. Tam je to složitější. Libore, když se ptám tak jako laicky, jak je teda rozdíl mezi neživou hmotou a živou buňkou? Mezi neživou přírodou a živou přírodou? Jak je to vůbec možné, nebo jaký je ten rozdíl, jak se na to podívat a kde je ta závora, kde teda se, rozumím, jak to překročit? Rozumím, ano. Já se přiznám, že jsem se ve vědě obecně setkal s různými kritérií, podle kterých se dají dělit různé věci a různé kategorie. A musím říct, že každé to kritérium, podle kterého se něco rozděluje do různých skupin, kategorií, každé to kritérium má určitý důvod, proč bylo zvoleno zrovna tak. A já třeba osobně nemám jako rád, když třeba se věda rozděluje na fyziku, chemii, biologii, informatiku a tyhle ty obory, protože podle mého názoru tohle dělení je nesmyslné. A vlastně je dáno v podstatě tím, jako z vědeckého hlediska nesmyslné, v podstatě dáno určitými možná ekonomickými, možná didaktickými důvody, že když chceme studentům vysvětlit, já nevím, nějaké zákonitosti, jak se chová energie, za jakých podmínek se přeměňuje jedna forma na druhou a jaké zákonitosti tam platí, tak řekneme, že budeme mluvit o fyzice. To je fyzika. A když budeme chtít mluvit o tom, za jakých podmínek se slučují určité chemické látky a tak dále, co všechno do toho vstupuje a rozhoduje o tom výsledku toho procesu chemického, tak budeme mluvit jako o chemii. Ale nutno zdůraznit, že vlastně v té přírodě probíhá všechno naráz. Tam je fyzika, chemie, biologie, informatika, vlastně tam probíhají všechny ty procesy jakoby naráz. A někdy je dominantnější tenhle ten proces a tenhle ten vliv a jindy je dominantnější tenhle proces, ale vždycky jsou tam ty vlivy v podstatě všechny najednou. Takže to rozdělení věd na fyziku, chemii, biologii a taky jako umělé.
A proto já se jako obecně přikláním k tomu, že by se měly spíš třeba přírodní vědy a potom samozřejmě i tady tyhle ty další pojmy rozdělovat podle jiných kritérií. A to je třeba kritérium podle toho, jakým způsobem jsem v tom oboru dospěl k té vědomosti, jakým způsobem jsem získal tu znalost. Jo? Jestli experimentem nebo pozorováním v přírodě, nebo na základě nějakého zkoumání pozůstatků nějakých minulých událostí, nebo na základě nějakého svědectví očitého svědka. Jo, to jsou prostě různé způsoby, jak získat nějaké znalosti a vědomosti o světě a o jeho historii. Takže bychom pak měli rozdělení na experimentální vědy nebo operační vědy, na vědy observační, které dělají jenom pozorování, na vědy historické, které se zabývají vlastně zkoumáním těch pozůstatků, těch historických neopakovatelných událostí. A pak bychom mohli říct třeba na vědy humánní, jo, nebo na vědy třeba teologické nebo filozofické, které se zabývají zkoumáním třeba svědectví očitých svědků, nebo nějakých názorů, nebo zkoumáním nějakých spekulací, hypotéz, teorií, filozofických teorií. Takže tady tohleto vlastně rozdělení je vlastně souvisí i tady s tím, vlastně na co jsi se ptal. Já jsem zase zapomněl to rozdělení. Na to rozdělení mezi živým a neživým. Živým a neživým, ano. To živé a neživé je vlastně zase stejný problém. Tady je zase stejný problém jako s tím rozdělením těch přírodních věd. Obecně moje zkušenost je taková, že když se člověk začne bavit o původu života s lidmi, kteří jsou zastánci toho materialistického evolučního pohledu, tak oni řeknou, víte, vlastně mezi živým a neživým neexistuje žádná hranice. Vůbec žádná hranice. To je prostě, proto oni věří tomu, že to šlo tou postupnou neřízenou materiální cestou, tou chemickou syntézou nějakou neřízenou. Protože oni mezi tím nevidí žádný rozdíl. Oni ty chemické látky prostě, oni řeknou, tak organické chemické látky jsou ty, kde máme vlastně ten uhlík, kyslík, jo, a vodík, jo, že tam máme tyhle ty kombinace tady těhle z těch prvků. A tak my jim říkáme biogenní prvky, to se tak v té chemii zaužívalo, že máme ten kyslík, vodík, dusík a fosfor a tyhle ty látky. A to se prostě řekne, aha, tak tohle jsou ty vlastně prvky, které se vyskytují v organických látkách a těm říkáme organické sloučeniny. A tam těm ostatním říkáme anorganické, protože ty jsou, nevím, že ty anorganické, jako když řeknu třeba stopové prvky nebo nějaké soli, anorganické soli, tady se taky vyskytují v živých organismech. Jo. Takže najednou zjišťujeme, že tady máme jakoby neúplně vhodnou definici toho, co je živé a co je neživé. A podle mého názoru zase bychom měli zvolit možná vhodnější kritérium rozdělení mezi živým a neživým. A to podle mého názoru je vlastně obsah, informační obsah, který v těch molekulách je, a respektive i způsob, jakým se ty molekuly dají syntetizovat. Když řeknu třeba látky, které bych já osobně kategorizoval nebo vložil do kategorie jako anorganických látek, nebo látek z neživého světa, jsou látky, které vzniknou prostým zreagováním složek. Dám do vzájemného kontaktu nějaké základní složky a oni spolu zreagují. Nemusím to nějakým způsobem řídit, nemusím do toho nějak zásadním způsobem zasahovat. Ono to zreaguje a výsledkem je nějaká látka. Bychom mohli říct, že to je domena neživé přírody. To skutečně probíhá bez zásahu člověka. Ale pak jsou chemické látky, které vznikají a nebo mohou vzniknout pouze tak, že vy víte na základě znalostí a vědomostí zákonitostí chemie, kdy máte do té reakce vstoupit, kdy máte zastavit, kdy z té reakční směsi máte vytáhnout určité složky ven. Kdybyste to neudělal, tak oni se v dalších krocích zničí, rozpadnou. Čili vy musíte ve správnou chvíli zasáhnout, odebrat, pak musíte přidat další třeba rozpouštědlo, nebo musíte přidat moderátor nějaký do té reakce. Nebo musíte změnit teplotu, nebo tlak, nebo složení nějaké atmosféry, ve které to probíhá. Nebo nějakým způsobem musíte třeba vypnout světlo, nebo naopak nějakou vlnovou délku světla zapnout. Jo? A těch spousta vlastně vlivů a parametrů, to jsou klíčové věci, které vy musíte řídit a vy se musíte trefit ve správném čase, na správné místo a ve správném pořadí, abyste vůbec se vám podařilo syntetizovat tu kýženou organickou molekulu.
A to jsou podle mého názoru látky, které vznikají výhradně v živých organismech, anebo na základě nějaké syntézy v laboratoři, která je vysoce sofistikovaná a řízená velmi inteligentními, chytrými vědci, kteří simulují nebo napodobují nějakým způsobem ty procesy, které v těch buňkách reálně probíhají. A nebo mohou najít nějakou jinou reakci nebo nějaký soubor reakcí, které mohou vyprodukovat ten produkt třeba malinko rychleji, než jak to dělají buňky, nebo malinko třeba levněji, nebo snadněji, ale není to zdaleka tak komplexní chemie a vysoce sofistikovaná, jako vidíme v živých buňkách. Jo. Čili tohle, já si troufnu říct, že rozdíl mezi živým a neživým přichází na scénu ve chvíli, kdy si položím otázku, jak mohu tuto látku vyrobit, jak mohu tuto látku vůbec dát dohromady. Stačí mi, když se tyhle ty dva prvky nebo tyhle ty dvě molekuly prostě sejdou v nějaké teplé kaluži, halabala, bez ladu a skladu, bum, oni spolu zreagují, já o tom ani nemusím vědět a jejich výsledkem je nějaký výsledný produkt. Tak to jsou látky, které si troufnu říct, že můžeme považovat za produkty neživé přírody a můžeme považovat za anorganické. Ale látky, které prostým zreagováním těch složek nikdy sami od sebe nevzniknou, protože je tam potřeba řídit tu syntézu, vstupovat do těch reakcí, odebírat, přidávat, měnit teplotu, tlak, jo, a tak dále. Spoustu věcí okolo. Tak to jsou látky, které já osobně bych kategorizoval do právě té skupiny těch organických látek, protože oni vznikají buď jenom v živých systémech, anebo živými vědci řízenými reakcemi v sofistikovaných laboratořích. Takže v tomhletom někde já vidím rozdíl mezi živým a neživým. Ta složitost a sofistikovanost toho, jak se mohu dostat k tomu kýženému produktu. Jo. A proto vlastně i máme jako ten dnešní pořad, že my jakoby se snažíme neustále jako ukázat tady, že opravdu nestačí čekat a doufat, že nějaká samoorganizace hmoty, která funguje na nějaké škále časové a energetické v přírodě, reálně funguje, je velmi omezený proces, velmi bych řekl limitovaný proces v tom, co je schopen vyprodukovat, že není schopen vygenerovat tu komplexitu chemickou, kterou vidíme v živých organismech, a dokonce není schopen nejenom vyprodukovat ty celé organely, jako jsou mitochondrie a ribozomy a podobně, ale tyhle ty procesy nejsou schopni vyprodukovat ani ty jejich součástky, těch organel, a dokonce nejsou schopni běžně vyprodukovat ani ty základní stavební kameny těch součástek. Jo. A kdysi dávno, řeknu poslední větu tady k tomuhle tématu, kdysi dávno známý americký, slavný americký matematik von Neumann, který byl znám tím, že se neustále jako rád žertoval o evoluční teorii, protože ji považoval za nejhloupější teorii, kterou lidstvo vynalezlo. Jo. Von Neumann byl vlastně tímhletím znám a on byl slavným matematikem a člověkem, který se zabýval otázkou vlastně vůbec vzniku složitých nějakých strojů. A od té doby se vlastně vžil takový termín von Neumannův stroj a je to v podstatě jako terminus technicus, který ukazuje na to, že jestliže ten stroj je schopen regulovat nějaké svoje vlastní pochody a je schopen je kontrolovat a je schopen je opravovat, a dokonce ten stroj obsahuje plán své konstrukce ve své vlastní konstrukci, tak takový stroj není to, čemu jsme zvykli říkat machina simplex, což je jako jednoduchý stroj, který je jako mechanistický stroj, který má nějaké součástky a je poháněn zvnějšku. Je poháněn zvnějšku a je vyroben podle nějakého postupu a vzoru, který přichází zvnějšku. Ale tyhle ty von Neumannovy stroje, to jsou živé buňky právě třeba, to jsou stroje, které jakoby fungují jakoby nezávisle, jsou jako autonomní. Oni nepotřebují v vozovkách nikoho ředitele zvenku. Oni mají ten program řídící sami v sobě i ten plán konstrukce ve své konstrukci. Umí regulovat a kontrolovat. A tyhle ty stroje, tyhle ty systémy nemohou vznikat postupnými procesy. Jsou nezjednodušitelně složité. A von Neumann použil jednu takovou zajímavou větu. Říkal, že buňku lze připodobnit, že to je stroj,
který je součástí stroje. Jako kdybyste si představili hodiny a každá součástka těch hodin by byly v hodiny a každá ta součástka, která by byla hodina, by měla zase další součástky, které by zase byly tak složité jako motor a každá ta součástka ještě by byla složitá zase taky podobně jako to. A máte vlastně vnořenou složitost, kdy vy vlastně vršíte nebo jako navršujete vlastně takovou hierarchickou komplexitu, že máte stroj, který je součástí stroje, který je součástí stroje, který je součástí stroje, který je, a takhle vlastně funguje ta živá buňka. A vy nejste schopni takový stroj vyrobit step by step, krok za krokem. Jo? On nemůže vznikat krok za krokem, myslím teď, a jako v každé fázi toho výrobního procesu fungovat, tak jak tvrdí vlastně ten neodarwinistický model, že v každé fázi té chemické evoluce. Ten systém ale fungoval. To jako on funguje, až když dáte poslední součástku z toho funkčního jádra té soustavy na to správné místo. Jo. Až když tam přidáte tu poslední nezbytnou součástku, tak ten systém skokově najednou začne fungovat. Bez toho to nejde. To jsou takové zajímavé souvislosti. Moc si děkuju. Možná otázka pro oba dva. A velmi stručně poprosím. Co teda je všechno třeba pro to, aby mohl vzniknout život? Co, bez čeho se neobejde ten život? Tak z mýho hlediska informatika klíčem k životu není ani ten hardware, jakoby ta chemie, ale ten software, že? Ta informace a vlastně to, co se děje v rámci té vlastní buňky, v rámci toho života, protože každý život se pak skládá z nějakých buňek. A jestli bychom teda za život buňky označili, že samozřejmě existují i viry, ale to už je záležitost zase trošičku jiná. A viry ty sami o sobě nemůžou existovat, že jo? Ty vždycky k svýmu životu potřebují ty dané buňky. Takže z mého hlediska informace je klíčem k životu. Vybore? Naprosto souhlasím. Informace je důležitější, si troufnu říct, než ta hmota, ten materiál, ve smyslu jako i příčiny, i takového toho určujícího prvku. Já si troufnu k tomu přidat ještě stručně to, že podle mého názoru život se neobejde bez komunikace, bez vztahů. To jako považuji za velmi klíčovou zásadní věc, protože každý žádný vlastně živý organismus, který existuje, nedokáže v podstatě tak jak jsme tady prostě zvyklí, když to řeknu na souši nebo i ve vodách, není schopen existovat sám o sobě. On potřebuje ke svému životu ostatní organismy a to, co produkují, ty výsledky toho jejich žití, ten produkt toho jejich žití potřebují k tomu svému životu. A já osobně vnímám život obecně jako ryze vztahový fenomén, jako něco, co vytváří takovou síť vztahů, které vlastně se vzájemně podpírají a jeden bez druhého nemohou dost dobře fungovat. A je to zase takový ten princip, o kterém mluvíme od začátku, že buď všechno nebo nic. To je ta nezjednodušitelná složitost. Buď máte všechno na svém místě a pak to může fungovat, anebo nemáte a nefunguje to vůbec. Ne na 15%, ne na 3% nebo na 10%, ale vůbec. Je tam ta skokovost. Buď to funguje, anebo to nefunguje. A já si troufnu říct, že život bez vztahů a bez komunikace je odsouzen k naprostému zániku. A to si troufnu říct, že to je jakoby problém i ty dnešní doby, že my se díky technologiím navzájem přestáváme potřebovat. Přestáváme se potřebovat, protože si díky technologiím stačíme sami stále víc a víc, což je z jednoho pohledu pokrok a z druhého obrovský úpadek. A je to obrovský konflikt, který vnímám, že jako zase tady narážíme na to, proč lidé vlastně i život vnímají jako konzumní fenomén a proč díky tomu mají tak daleko vlastně k tomu přijetí toho inteligentního původu života, že je za ním dárce, věčně živý Bůh, můžeme říci. A já si myslím, že to spočívá právě tady v tomhletom vnímání, že my jsme jako hrozně, hrozně nadšení tím naším pokrokem, který ale nás ve skutečnosti opírá o to, co život dělá životem. To je komunikace, jsou vztahy, to je informace,
To je takové to vzájemné vlastně podpírání a vzájemné takové ujišťování. A to jako začíná chybět. Moc vám děkuju. Takže život potřebuje informaci, život potřebuje komunikaci. A z toho, co jsem naposlouchal, bych řekl, samozřejmě potřebuje i ten hardware. I ten je vysoce sofistikovaný, protože ta informace potřebuje někde být uložena a ta komunikace musí nějak prožívat. Přesně tak. Moc vám děkuju. Libore, ty jsi nám sliboval představit tři vědce, teď je chvíle pro toho druhého. Ano, druhým vědcem, kterého bych chtěl představit, který se zabývá otázkou původu života, je Doug X. A Douglas X je to vlastně absolvent Kalifornského technologického institutu, člověk, který vlastně vedl vědecký tým na Cambridge University, zabývá se vlastně původem života, je to molekulární biolog svým oborem, svým zaměřením. A je to zase člověk, který si troufnu říct, že jakoby patří ke světové špičce vůbec tady v tomhletom tématu otázky původu života. Pracuje v biologickém institutu při Discovery institutu v Seattle, což je vlastně necírkevní, nenáboženská vlastně organizace sdružující vědce, kteří chtějí svobodně bádat vlastně v otázkách původu života, smyslu morálky, mezilidských vztahů a tak dále a nechtějí být omezováni a ostrakizováni klasickými sekulárními vědeckými institucemi, které tady tuto svobodu v mnoha případech nedovolují, tuto názorovou svobodu. Takže tenhle ten institut vlastně v Seattlu, na něm pracuje tady tenhle ten pán. A na tom dalším slajdu je ukázáno, on napsal jednu úžasnou knihu, jmenuje se Undeniable. Je to jako nepopiratelné nebo nepopiratelný, ve které vlastně shrnuje svoje víc než 20leté vlastně zkušenosti z molekulární biologie. A kde ukazuje na to, že život skutečně ve všech ohledech, když ho zkoumá na té molekulární úrovni, ukazuje a potvrzuje naši intuici, kterou my jako máme od malinka všichni, že život je inteligentně navržený. Jo. A že jeden z jeho takových zajímavých citátů, moc hezkých citátů je, že my bychom měli vlastně přistupovat k otázce života, měli bychom si dovolit, anebo nebát se, přestat se bát si dovolit, jako na to téma podívat i z takového intuitivního pohledu, z takového pohledu, který nevychází jenom z čistého nějakého materialistického, rozumového, technokratického vidění světa, kterému jsou celé generace dětí dnes a denně ve školách vyučovány a mají díky tomu zúženou perspektivu. On říká, my každý od malinka máme ve svém vlastně, a když to řeknu, duši ve své osobnosti, vrozenou víru, že k vykonání nebo k realizaci určitých úkolů jsou potřeba velmi konkrétní vědomosti a znalosti a zkušenosti. Tohle ví i malé dítě. Malé dítě ví, že když si s něčím neví rady, tak tatínek si s tím rady bude určitě vědět, protože tatínek má víc znalostí a zkušeností, než já jako dvouletý dítě třeba. Je to v nás. My víme, že k vykonání určitých úkolů a úspěšnému řešení jsou potřeba určité vědomosti. No a Doug X říká, no víte, ale najednou v otázce původu života, jako kdyby tahle přirozená, vrozená jakoby inteligence se vytrácí. A najednou si lidi říkají, no ale tak ke vzniku života nebyla potřeba žádná inteligence a žádné vědomosti, žádné zkušenosti. Nebyl tady žádný tvůrce, který by jimi disponoval. No tak dobře, tak zkusme ten problém vyřešit my. Jakou potřebujeme k tomu inteligence, jaké znalosti, jaké zkušenosti, abychom mohli vyrobit život v laboratoři z neživých látek? Je člověk, který má takové znalosti, vědomosti a zkušenosti, že to dokáže? Neexistuje takový člověk. Neexistuje taková laboratoř. My neumíme z chemických látek vyrobit živou buňku. Nevíme, ani netušíme, jak na to. To třeba říká profesor James Tour v každé své veřejné přednášce. My nevíme vůbec, jak na to. Nevíme, kde začít. A Doug X vlastně pokračuje tady v tomhletom uvažování, říká, ale k vyřešení toho problému jsou potřeba velmi konkrétní znalosti. A jenom ten, kdo jimi disponuje, mohl tento problém vyřešit. No a Bible je jediná kniha na světě,
která představuje Boha jako bytost, která velmi pečlivě a velmi, bych řekl, efektivně zachází se svými slovy a velmi stroze a velmi efektivně zachází s materiálem, ze vztahy s lidmi a tak dále. Je to velmi efektivní bytost, velmi efektivní mysl, velmi efektivní inteligence. A tak jako Kristus dokázal vyjádřit pár slovy velmi hluboké myšlenky, nad kterými si teologové lámou hlavu už celá staletí, nejchytřejší mozky světa. A pokud mají dost pokory, tak dojdou k tomu, že Kristus měl nakonec pravdu. Jo. Ale prostě Kristus to řekl pár slovy. My na to píšeme celé knihy. Úspornost, efektivita toho tvůrce je jeden z předpokladů, o kterém třeba Duck Ex mluví, že je nutnou podmínkou k tomu, aby mohl někdo vyřešit tak složitý problém, jako je vznik života. Takže to je jeden vědec a vlastně o tom posledním vědci, doktoru Jonathanu Sarfatim, tak o tom budeme mluvit potom nakonec. Ten je právě autorem kapitoly o původu života právě v tom vzdělávacím projektu Achillovy paty evoluce v knize i v tom dokumentárním filmu. A to člověk, který tomu rozumí. Děkuju. Pepo, já jsem nedávno četl v novinách zprávu, že čeští vědci přišli s překvapivými novými poznatky, které údajně nasvědčují tomu, že život vznikl fyzikálně chemickou cestou z několika jednoduchých sloučenin na pravěké zemi. Dokonce za to nějaký tým dostal i nějakou cenu. Jsou ty vědecké výzkumy skutečně na stopě toho, jak ten život mohl vzniknout, anebo jsou to spekulace, hypotézy? Tak předně bych se trošku vyjádřil k tomu článku, protože samozřejmě ty články jsem taky četl. A na druhou stranu člověk musí být velice opatrný na to, co se v nějakých novinových článcích píše. A ty novináři jsou schopní a mají neuvěřitelnou jakoby schopnost zpřetvořit libovolnou informaci do naprosto jakoby jiný informace, která je úplně jiná, inverzní prostě k té původní. A mám vlastní zkušenost, před lety s náma dělali rozhovor do novin, my děláme teda na našem ústavu a v naší laboratoři rozpoznávání řeči, tak jsme vyvinuli zrovna v tu dobu nějaký poměrně docela úspěšný systém pro rozpoznávání řeči. A přišli novináři, chtěli k tomu udělat nějaké články, možná i natočili pak nějaké televizní pořady. A ten titulek toho článku byl: Na Technické univerzitě v Liberci vymysleli počítač, který umí mluvit. Tak za prvý, my se vůbec nezabýváme tím, že by počítači měli umět mluvit. Je to syntéza řeči, my děláme rozpoznávání řeči. A za druhý, nevymysleli jsme počítač, ale počítačový program. A takže takovýmhle způsobem pak můžou vypadat jakoby ty novinové zprávy. A člověk musí být velice opatrný, aby nějak byl schopný alespoň nějak dekodovat nějakou tu informaci nosnou, která v tom článku je. Takže ty články jsem četl, nečetl jsem ty studie. A když se zamyslím nad tím článkem a pokud ten článek pak revidoval ten, řekněme, výzkumný tým, kterýho se to týkalo a upravil nějaký ty nesmysly, které tam mohly vzniknout, tak v tom případě ten článek hovoří o tom, že vzali nějaký počítačový program pro modelování, řekněme, složitějších organických struktur a v tomhletom počítačovém programu si zkoušejí skládat z jednotlivých aminokyselin nebo z těch řetězců prostě nějaký výsledný řetězec, nějakou výslednou poměrně složitou molekulu RNA. A samozřejmě jdou tou cestou toho, že předpokládají, že prostě to RNA bude schopný se samo replikovat. A teďka jedna věc je, že samozřejmě je to počítačový program a skládá to tam nějaká inteligentní bytost, evidentně předpokládám. A kdyby tomu tak nebylo, tak prostě v dnešní době máme chemické laboratoře, které jsou neskutečně vybavené, prostě to vybavení je špičkový, můžete si najít prostě libovolný prostě chemické látky, zaplatit si je, koupit, jo, prostě využít libovolný aminokyseliny a můžete udělat experiment. Když uděláte tenhle ten experiment, tak zjistíte, že prostě ty aminokyseliny, prostě neexistuje žádná síla v té chemii, která by nutila ty aminokyseliny skládat se do nějakých jakoby složitějších řetězců. Taková síla prostě není. A to je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě to poskládání musí mít nějakou inteligenci, že pořád to RNA musí nést nějakou vysoce organizovanou informaci. A jenom bych asi měl
podotknout, že z teorie informace platí zákon, který doposavať platí, nikdo ho nezrušil, že vysoce organizovaná informace nemůže vzniknout sama o sobě. Takže jedna věc je prostě mít nějaký počítačový program, ve kterém si poskládám nějaké molekuly. Já vůbec nechci nějakým způsobem snižovat prostě hodnotu tohle toho výzkumu. Nečet jsem ho, čet jsem jenom ty novinové články, takže já se vyjadřuji jenom k tomu, co jsem čet v tom novinovém článku. A já už před nějakými 30 lety jsem měl nějaký program, kde člověk měl počítačový, řekněme, nějaký chemický látky jako obrázky a mohl skládat prostě třeba H2O nebo cokoliv. Tak bylo to fajn. Každopádně v chemii nebo v tom fyzikálním světě existují obrovské síly k tomu, abych já spojil ty molekuly toho vodíku a toho kyslíku a vznikla voda. A stejné síly samozřejmě vznikají i v tom prostě našem reálném světě a proto se prostě nemůže podařit, že někdo smíchá někde nějak, pořád k tomu musí přidat vlastní poměrně docela dost slušnou inteligenci aminokyseliny a vzniknou nějaký složitější řetězce. Ono totiž, ty řetězce nejenom vznikají, ale ještě rychleji se rozpadají. Že? Prostě ty podmínky jsou vždycky takový, který nějakým způsobem oni se snaží jakoby namodelovat, že jsou dost nepřátelský k tomu životu. A vlastně to, co tam je předestřený v tom článku na začátku, že na začátku na naší zemi prostě byly jiné podmínky, může být. A že tam prostě padaly meteority, ze kterých mohl být nějaký materiál, a tam možná mohla být voda, a tam byly nějaké blesky v atmosféře a že tam ze slunce dopadalo nějaké záření. A teďka tohle všechno by jako mělo vytvořit inteligentní život. Ale ono to nevytvoří, že jo? Protože to je přesně to, co zmiňoval Libor. Prostě ta organická chemie, nebo organická, ta životní chemie, budu tomu říkat životní chemie, protože organická chemie ještě nemusí mít nic společného s životem. Prostě my se bavíme o organické chemii a organická chemie je prostě jenom záležitost, že pracujeme s chemickými látkama, které se vyskytují v organismech. Proto je to organická. A tady na základě toho prostě ty podmínky jsou tak jakoby špatný pro ten vznik něčeho takového, že je prakticky nereálný, aby něco takového prostě nastalo. A ať dělají pokusy, jaký chtějí, tak i kdyby vytvořili prostě nějakým počítačovým modelem nějaký řetězec, tak to ještě nic neznamená, dokud ho nebudou schopni prostě vytvořit v laboratorních podmínkách, ale neřízenými procesy, ne tím, že u toho bude sedět nějaký vědec a ten prostě bude tady přiléká dinku, vezme ji, že jo, něco odleje, vezme, zagřeje, že ho schladí, přesně nějaký definovaný postup, protože to se v té, jakoby, v těch podmínkách, které oni se snaží nějakým způsobem předestřít, nikdy nemohlo stát. Mm-hmm. Děkuji, ty už jsi to vlastně říkal, ale chápu to teda tak, že z toho, co jsem od vás obou slyšel, tak samovolný vznik života z neživých chemikálií je z vědeckého hlediska de facto vyloučen. Tak musel by minimálně popřít všechny zákony, které nějakým způsobem známe z chemie, fyziky a i z těch informatických věd. Hmm. A to nesmíme udělat, protože jako ve vědě zákon je vlastně na nejvyšším stupínku důvěryhodnosti nebo takové chráněná entita, jo? Že je něco povýšeno, nějaký objev povýšen na přírodní zákon, že to je pravidelná nějaká záležitost, to je pravidelnost ve vztazích, tak to je ve vědě nedotknutelné. Jo? Tak v matematice máme zákony, axiomy a víme, že 1 + 1 = 2. A nemůže nikdo přijít a říct 3, 4. Tak můj syn samozřejmě, když se ho ptám, kolik je 3 + 3, tak řekne třeba 4. Ale nemůžu prostě tohle to schválit, protože kdyby pak přišel někam do školy, tak to prostě zákon je zákon a nemůže být žádná volnost v tom, že 3 + 3 = 4. Že? 3 + 3 budou vždycky 6. A chápu, že nejen, že to zákon, ale navíc to odporuje našima zkušenostma. Odporuje to našim zkušenostem, přesně tak. Ale nemusí to odporovat některým přáním některých lidí. Ano, přání je otcem myšlenky. To je něco trošku jiného zase. Jasně. Moc děkuju. To znamená, já to ještě postavím nějak jinak. Chápu to tak, že i když budeme mít všechny stavební kameny, to znamená RNA, DNA, aminokyseliny, bílkoviny, enzymy, membrány a tohleto, a budeme to mít všechno pohromadě, pořád ještě nemáme
ale ne ani život, ale vůbec ani tu buňku jako takovou, protože i to je velmi sofistikovaná záležitost. Přesně tak. To velmi slabě řečeno, na sofistikovanost. Já jsem se tady dočet a mám tady v poznámkách, že i ta nejjednodušší buňka potřebuje asi 60 tisíc molekulárních písmen nesoucí potřebné genetické informace. To je dost. Ano, s tou pravděpodobností je to tak, jestli vůbec nějaký jev jako je pravděpodobný. My samozřejmě tu pravděpodobnost můžeme vyjádřit a asi leckdo v České republice někde vsadil sportku, tak se dá spočítat. Máme 49 čísel a vybíráme 6. A když spočítám prostě kombinace 49, 6, tak výsledný číslo je něco kolem 14 milionů. To znamená, kdyby si člověk vsadil 14 milionů tiketů, na každém byla jiná číselná kombinace, tak je 100% že vyhraje první cenu. A samozřejmě, já nevím, kolik stojí tiket, už jsem dlouho nesázel. Naposledy, asi by se to nevyplatilo. Naposledy, někdy, ale před 20 lety jsem to někdy zkusil, tak jsem nevyhrál nic, tak jsem to vzdal. Ale dobře, máme takovouhle pravděpodobnost. A teďka ta pravděpodobnost, abych to hodně zjednodušil, tak nebudem říkat 14 milionů a třeba 10 milionů. Ono většina lidí 10 milionů v životě nevydělá a nebo neušetří, a tak i 10 milionů jako pro každého může být poměrně docela dost. A zase to není tak velký rozdíl. I když samozřejmě mít 14 milionů korun nebo 10 milionů korun, tak 14 milionů je lepší. A dobře, aby jsme si to nějakým způsobem mohli matematicky jednoduše jakoby ukázat, tak řekneme 10 milionů. A 10 milionů je 10 na 6. Teda 10 na 7, to jsem trošku přehnal. A teďka ta pravděpodobnost je teda 1 ku 10 na 7, že teda vyhrajeme v té sportce. Ještě k těm 10 na něco, k těm číslům, protože když na to kouká nějaký like, tak třeba s tou matematikou zas nemusí být tak za dobře, že je spousta lidí, kteří říkají, že matematiku nenávidí, a nevím proč, protože to je nádherná věda z mýho pohledu. Ale to je jedno, moje manželka se tomu vždycky směje, ale tak aspoň je nějaká legrace. Tak každopádně k těm číslům. Tak kdybych řekl 10 na 6, tak 10 na 6 je milion. 10 na 9 miliarda, to už je hodně, že jo. A 10 na 12 je bilion, a řekl bych, že většina lidí není schopná pojmenovat čísla, které jsou větší než bilion, a ani si je nedokáže představit, že jo, protože i bilion korun si představit je poměrně docela dost, že jo. To nevím, co bych s tím v životě dělal. Ani bych takový peníze nechtěl. Ale třeba když bude nějaká hyperinflace, tak se možná dočkám nějaký bilionový bankovky, uvidíme. A teďka ta pravděpodobnost toho, že by ta buňka, i ta nejjednodušší, prostě vznikla takovouhle náhodou, je 10 na 5000. Teďka nahoře je 5000, jo. Teďka jsme si říkali, že 10 na 12 je bilion, jo. Prostě to jsou nesrovnatelné čísla. A my samozřejmě můžeme nějakým způsobem odhadnout, kolik asi tak může být atomu ve vesmíru, je to čirá spekulace, ale můžeme, i když teďka do všeho teda trošku lidově hodili vidle, řekněme, temná hmota, temná energie, ale o tom asi tady ještě bude řeč, tak mohl bych odhadnout, kolik asi tak bude atomu ve vesmíru, existuje k tomu nějaký odhad. Tvrdí se, že já nevím, vesmír je starý 13 miliard a nějaký drobný, ono se to furt mění. Takže jsem schopný i zjistit, jak dlouhý čas prostě jakoby uplynul od začátku stvoření, já budu říkat stvoření, že jo, ono to nebylo stvoření. A tomu říkají velký třesk, že jo, a on velký třesk vůbec nemusel nastat, ale to už bychom diskutovali úplně o ničem. Hypotéza, ano. A tak vrátíme se zpátky k té naší matematice. Takže kdybych já teda vzal všechny ty atomy, které jsou ve vesmíru, vím, kolik je asi tak průměrně interakcí mezi těma atomama, kdyby byly hodně blízko u sebe, vím ten čas, tak dohromady bych asi tak spočet, že mám dohromady, já nevím, 10 na 111 interakcí atomových v celém vesmíru za celý ten čas. 10 na 111. A ta buňka je 10 na 5000. Akorát, že pravděpodobnost je jakoby jedna věc, a druhá věc je, jestli vůbec taková pravděpodobnost může nastat, protože musí taky jakoby nastat ty okolnosti. A když ty okolnosti nenastanou, což u té chemie, už jsme se o tom bavili, prostě evidentně asi nastat nemohly, tak v tom případě, prostě, když nevsadíte nikdy tiket sportky, tak nikdy nevyhrajete. A jedno, že pravděpodobnost, řekněme, 1 ku 10 na 7, jak jsem trošku zjednodušil, tak je to úplně jedno. Prostě okolnosti nenastaly, pravděpodobnost je úplně zbytečný počítat. A stejně je to s tou buňkou. Děkuju. To bylo výmluvné.
Já už vidím, že jdeme trošku do závěru, protože máme hodně hodin. Z toho, co jsme slyšeli, si myslím, že inteligentní původ života je celkem jednoznačným a rozumným závěrem celé ty diskuze. Potřebujeme tady zdroj ty informace. Potřebujeme tady někoho, kdo tu první informaci dal a podle ní potom mohou vznikat všechny ostatní věci. Tak to chápu. Určitě správně. Z mého pohledu. Souhlas. Jak se to dá využít v našem praktickém životě? Protože všechno by mělo mít nějaký dopad do toho našeho života. Není to jenom teoretizování, nebo má to pro praktický život nějaký význam? A tak to bych chtěl od obou dvou, když tak krátkou odpověď. Možná z hlediska toho, že samozřejmě, jak říkal Libor, tak ten život je i o těch vztazích. Že jo? A aby ty vztahy mohly fungovat, tak musí existovat nějaký pravidla. A ty pravidla prostě můžeme označovat jakoliv etika, morálka. A prostě v případě, že bychom zabrousili teda do té morálky, tak v tom okamžiku prostě jsou věci, které každému přijdou špatný, hlavně když se stanou jemu. To znamená, prostě někdo třeba řekne, krás není zas tak špatný. Ale když ho někdo okrade, tak vidí, že to je špatný. Že? A prostě tyhle ty věci jsou nějakým způsobem v nás vtisknutý, v každém. A existují dokonce evoluční filozofové, kteří se snaží něco takového jakoby vysvětlit, jak to vzniklo evolučně, ale ono to tak není. Prostě pokud existuje stvořitel, tak od nás má nějaké očekávání. Jo, možná, že žádné očekávání nemá, to já nevím. Každopádně na druhou stranu prostě s tím životem nám dal i nějaký morální zákony, že jo, který by bylo fajn dodržovat, protože když ty morální zákony dodržujeme, tak nějakým způsobem dobře funguje i ten život. Když je nedodržujeme, tak ten život prostě stojí za nic, když to řeknu slušně. A teď si jen teď, jak se dodržují morální zákony u nás v Čechách, že jo, a někde třeba, nevím, řekněme, v nějakém kmenu na Papuji Nové Guineji. Teďka vždycky, když se bavím s těma evolučníma filozofama, tak se jich ptám, na té Papuji Nové Guineji, tam jsou morálně navýši evolučně, anebo jsme to my? A oni na to nedokážou odpovědět, jo? Protože to samozřejmě nejde, protože v okamžiku, kdy prostě nemáte nějakou autoritu a nemůžete říct, tohle je špatně, tohle je dobře, tak prostě žádný srovnání nemůže prostě nikdy být. A v případě, že Bůh řekne, zabíjet je špatný, tak je to prostě špatný. Ale se evolučního hlediska prostě, abych já šel, někoho zabil, vzal jeho peníze, tak vlastně jsem vyhrál. Protože jsem vlastně jakoby zvýšil tu svoji šanci na to, že pak budu mít peníze a můžu ten svůj genetický materiál předat podstatně jakoby větší míře, než mě chytnou. Ale třeba mě nechytnou, že jo. Ale prostě je tady Bůh, ten staruje nějaký morální kodex. Když ho dodržujeme, život plyne velice dobře. Když ne, tak vidíme sami okolo sebe, že to moc nefunguje. Takže to, že existuje stvořitel a existuje prostě nějaký stvoření, který nevzniklo evolucí, tak z toho vyplývá, že ten život v těch stazích prostě bude nějakým způsobem dobře fungovat v případě, že vezmeme v potaz i to další. Děkuju. Libore? Já bych chtěl k tomu říct jednu věc, že ty znalosti a vědomosti, které člověk může získat, ať už vědeckými metodami, nebo tím, že vstupuje do vztahů, nebo tím, že si dovolí se stišit a přemýšlet o hlubších věcech života, že ty znalosti a vědomosti by měly vždycky mít nějaký praktický výstup. Nemělo by to být jenom nějaká informace uložená někde v naší paměti, ale mělo by to se vždycky proměnit v nějakou reakci, v nějakou činnost, v nějaké skutky, v nějaké vztahy. No. Jsme si tady minule vlastně o DNA, o genetice říkali, že jedním z těch klíčových vlastně vůbec principů vlastně vztahů a informace a komunikace je vlastně existence toho odesilatele, že ten odesilatel definuje ten smysl té zprávy a definuje ten kód a definuje tu přenosovou linku a každý, kdo nějakým způsobem komunikuje nebo něco sděluje, což je podstata života, tak on očekává nějakou reakci a má nějaký cíl, který má jako v úmyslu,
proto komunikuje, proto i dává člověku prostor pro to, aby mohl něco chápat a něco zjistit, něco pochopit, něco objevit. Že představme si, že Bůh tady stvořil svět a ty věci stvořil tak složitě a komplikovaně a skryl a ukryl je tak chytře, že je může objevit pouze člověk, který nějakým způsobem uchopí správně ten důvod, proč ty věci byly tak stvořeny a ne jinak a proč byly uloženy tak složitě a do takových vrstev reality, do kterých málo kdo vidí. A vlastně Bůh tím sleduje, a to je princip toho života, že Bůh tím vším sleduje to, že já určité věci pochopím až tehdy, když začnu být ochotný také je realizovat. Když začnu být ochotný podle nich i žít, kdy to prostě pro mě není jenom nějaká teoretická vědomost. Jo. Jsou lidi, kteří sbírají akademické tituly. Jsou lidi, kteří dělají vědeckou kariéru. Ale oni často, neříkám, že všichni, zdaleka ne, ale často to bývá tak, že ti lidé mají obrovské množství informací a znalostí, ale v mnoha těch úrovních a v mnoha těch souvislostech, které mají, oni nikdy nedojdou do bodu, kdyby prostě chtěli podle toho žít, nebo kdyby to chtěli uvádět v realitu, v praxi. A já si troufnu říct, že vlastně otázka původu života je extrémně praktická, protože jestliže já jsem ochoten ty informace, o kterých jsme tady dneska mluvili, o tom inteligentním tvůrci, o tom, že ten život nemůže vznikat postupně a sám od sebe, že potřebuje toho definovatele, toho dárce. Tak jestliže já tomuhle tomu jako začnu nějakým způsobem o tom přemýšlet, o těchto těch souvislostech, tak já je dokážu přijmout a pochopit jen tehdy, já tomu říkám vztahově podmíněná vědomost, jo, že já musím být ochoten vstoupit do vztahu. Jestliže nejsem ochoten vstoupit do vztahu s tím tvůrcem, kterého teprve poznávám a teprve dojdu k tomu závěru, že existuje, jakož třeba nevěřící člověk. Jestliže já v principu nejsem ochoten vstoupit do vztahu a hledám jen vědomost jako takovou, samu o sobě, tak se dovolím říct, troufnu si tvrdit, že ty informace mi budou vždycky cizí, a já nebudu nikdy schopen je dostatečně přijmout a nebudu schopen jim ani uvěřit. A mohu mít argumenty téměř jakékoliv, protože já se nikdy nepřekonám v sobě to svoje nastavení, že pro mě nikdy nebudou ty věci jako k žití, k životu. Já je nikdy nebudu chtět proměnit v tu realitu, ve kterou žiju. Jo. A já osobně tohle téma stvoření a evoluce zkoumám už víc než 12 let a já musím říct, že já jsem v spoustu těch souvislostí přijal a pochopil až v okamžiku, kdy jsem vstoupil do určitých vztahů, do určité hloubky v určitých vztazích a kdy jsem byl ochoten ten život začít žít podle vyšších standardů, než na které jsem byl zvyklý z toho sekulárního, ateistického, materialistického způsobu života. A až když jsem byl ochoten začít žít podle vyšších standardů a vstupovat do vztahů, které nejsou, abych tak řekl, takové umělé, ale vztahy, které jsou autentické, nepředlinkované podle nějakých vzorečků, tak až když jsem byl ochoten tímto způsobem života žít, tak se mi začaly otvírat tyhle souvislosti a docházelo k takovému tomu efektu, aha, efektu, kdy najednou vy proniknete v jednom okamžiku do podstaty toho problému, který nemá žádné okraje, který je jako celistvý problém. Je to jako komplex, do kterého vy najednou, aha, jako když najednou si řeknete, aha, tohle je moje žena. Nebo tahle ta paní, to je moje manželka budoucí. A najednou to je ten aha efekt, kdy vy dojdete, kdy vy jste ochoten do toho vztahu vstoupit do takové míry a v takové hloubce a jste ochoten obětovat tak moc ze svého života, že vy najednou pochopíte,
že ta žena je opravdu vaše manželka, ale kdybyste tu ochotu neměl v sobě na začátku, tak byste to nikdy nepoznal, že to je ona. A já si troufnu říct, že poznání Boha, Hospodina, Ježíše Krista v těchto z těch termínech biblických, jako stvořitele života, že já mohu k tomu poznání, že on je stvořitel života, dojít až tehdy, až budu ochoten ten život žít podle vyšších standardů, než je standard tohohle z toho konzumního světa, ve kterém žijeme. A kdy budu ochoten dát víc, než co po mně žádá tenhle ten sekulární svět, založený na výkonech a na plánech a na projektech, kde člověk je nástroj toho systému, místo aby byl jeho ředitelem a jeho správcem. Hmm. A tohle si dovolím tedy, že tady někde se to nachází. Moc vám obou děkuju. Libore, ty nám dlužíš ještě představení třetí vědce, takže tě o to poprosím. Ano. Velice rád představím. Třetí vědec je Jonathan Sarfati, je to vlastně, jak jsem řekl, autor třetí kapitoly ve vzdělávacím projektu Achillovy paty evoluce, a tenhle ten pán v současné době žije ve Spojených státech, Powder Springs, vlastně v Georgii, a pracuje v naddenominační křesťanské vlastně organizaci, která se zabývá tématem stvoření versus evoluce, otázky původu, na pozici vlastně vědeckého pracovníka, a je to člověk nesmírně vzdělaný a nadaný. Pokud někteří diváci jsou z akademického prostředí, tak asi ví, co znamená, když řeknu, že ve 23 letech publikoval své výzkumy se spektroskopie v časopise Nature. Jo, dostat se do časopisu Nature ve 23 letech, to je hodně vysoká úroveň vědeckého bádání. A kromě jiného je to člověk, který je držitelem světového vlastně titulu světového šachového mistra FIDE z roku 1988, a člověk, který třeba naslepo porazí 6 šachových mistrů se zavřenýma očima. Je to člověk nesmírně vzdělaný a tomuto tématu se věnuje víc než 30 let profesionálně. A napsal, vlastně na těch dalších slajdech uvidíme, napsal několik knih a jeho knihy patří mezi nejprodávanější knihy v oblasti sporu mezi stvořením a evolucí na světě. Jeho kniha Refuting Evolution, vlastně odmítnutí evoluce, vyšla na Slovensku v vydavatelství vlastně Solas a odmítnutí evolucie, a je to vlastně kniha, které se prodalo už přes 500 000 výtisků vlastně na celém světě, a je to člověk, který velmi sofistikovaně a velmi, velmi pregnantně, pragmaticky vlastně vyvrací obvyklé názory lidí, jako je třeba profesor Lawrence Krauss nebo Richard Dawkins nebo Sam Harris a další vlastně lidé, kteří obhajují ten materialistický pohled. Takže to je člověk, který je od, jak si bych tak řekl, povolán tady k tomuto tématu, a vlastně my si teďka pustíme jednu takovou krátkou ukázku toho jeho vlastně z osobního svědectví, jak přišel vlastně k tomuhle tomu tématu. Mhm. Děkuju. V Krista jsem uvěřil asi ve 20, tedy dlouho předtím, než jsem šel na doktorát z fyzikální chemie. Mou specializací byla spektroskopie vysokoteplotních supravodičů a brzy jsem své výsledky publikoval i v prestižním časopise Nature. V podstatě celá má vědecká kariéra začala až poté, co jsem se stal kreacionistou Mladé země. Stal jsem se jim také proto, že jsem viděl značný nesoulad mezi reálnou vědou, kterou jsem se učil ve škole, a tím, co tvrdí evoluční teorie. Ostatně o tom je i celý tento pořad. Na to, abyste mohli dělat opravdovou vědu, vůbec nemusíte být evolucionistou. Ve skutečnosti evoluce nemá s reálnou vědou nic společného. Vždyť zakladatelé moderní vědy byli bibličtí křesťané. Newton, Kepler, Faraday, Maxwell a další. Přestože jsou důkazy pro stvoření velmi silné, většina lidí o nich nikdy neslyšela a nedozví se o nich ani v novinách, ani ve státním školství, a dokonce žel často ani v církvi. Tak by to ale přece být nemělo. Proto se snažím ukazovat lidem uvnitř i vně církve, že evoluce je ve své podstatě nesmyslný koncept a že mohou bez obav věřit ve stvoření i v celé biblické poselství.
Pepo, Libore, já vám moc děkuji za dnešní odpovědi. Moc mě oslovilo, že jste nezůstali jenom v té vědecké rovině, ale že jste vlastně dali i do souvislosti to, jak je důležitý, aby jsme do těch věcí vlastně zakomponovali i tu komunikaci a vztahy. A že to vlastně součástí všeho. Vážení diváci, vy máte možnost položit otázky a my tady máme jednu od vás. Jak zastánci evoluce vysvětlují proces dělení buněk? Co podle nich spouští a řídí tento zřejmě velmi složitý proces? Tak kdo byste chtěl krátce odpovědět? Jenom krátce, pak možná Libor mě nějakým způsobem doplní. Vlastně co se týká evoluce, tak teprve v okamžiku, kdy se začne nějaký organismus reprodukovat, tak teprve v tom případě se můžeme začít bavit o nějaký evoluci. Evoluci teda s těma principama, jak si je stanovili, to znamená přírodní nebo přirozený výběr. A do okamžiku, kdy nedojde prostě k reprodukci, kdy se ten organismus nemůže rozmnožovat, tak prostě žádná evoluce neexistuje. To znamená, tyhle ty evoluční principy ani jakoby v tom vzniku života nemůžou hrát žádnou roli, protože to prostě nefunguje. A to není můj názor, je to názor i několika předních sekulárních vědců, který se zabývají evolucí, který sami upozorňují ty svoje kolegy, ať vynechají slova přirozený nebo přírodní výběr v okamžiku, kdy ještě nedošlo k tomu, že by se nějaký organismus vůbec mohl reprodukovat. Jak je to složitý proces a co všechno zatím stojí, tak si troufám tvrdit, že by to bylo na další 2 hodiny povídání a možná Libor mě jenom doplní pár věty. Určitě moc rád. Je to tak, tohle je otázka na celý vědní obor vlastně. Tato, když to řeknu, to je embryonální třeba biologie, která se tady tím tématem zabývá, jo, tak to je 5-6 let intenzivního studia na vysoké škole, které vlastně zkoumá tento proces. Jo. Čili není to jedna otázka, ale celý komplex otázek. A já jenom jednu malinký takový detail tady k tomuhle z tomu. Ten evoluční pohled na svět často říká, že vlastně mezi jednobuněčnými a mnohobuněčnými organismy existuje nějaká taková přirozená spojitá nějaká evoluce, kdy ty jednobuněčné organismy se začaly zhlukovat do kolonií a začaly prostě v těch koloniích spolu nějak kohabitovat a vzájemně se začaly nějak vyhovovat a z toho postupně začaly vznikat pravděpodobně nějaké tělesné plány pro mnohobuněčné organismy, které mají specializované komplexy buněk vlastně v rámci tkání orgánů a orgánových soustav. Jo. A my víme z té biologie, vlastně embryonálně z těch oborů, úplně s jistotou, že tady tenhle ten proces existuje pouze v hlavách lidí, kteří tady tyto spekulace vymysleli nebo tyto hypotézy vymysleli. Jako v reálu vlastně tenhle ten proces nebyl nikde pozorovan a ani to, co známe z těch biologických věd, nenasvědčuje tomu, že k něčemu takovému by mohlo v principu vůbec dojít. Protože kolonie jednobuněčných organismů a tkáň nějakého mnohobuněčného organismu, to jsou 2 naprosto odlišné věci. A tkáň není zhluk buněk, pakliže se nebavíme o nádorové tkáni. Tam skutečně dochází k tomu principu, který bychom mohli malinko připodobnit k tomu zhluku těch buněk, protože to jsou právě zhluky buněk, které nemají žádnou funkci, která by tomu organismu přispívala, naopak odebírá energii, jenom se prostě ty buňky nekontrolovaně množí a nemají žádnou funkci, kterou by přispívaly k tomu organismu nebo k tomu orgánu nebo orgánové soustavě, že nastává smrt na základě vyhladovění vlastně a kolapsu toho, komunikačního kolapsu toho organismu. Takže si troufnu říct, že tohleto dělení buněk vlastně v mnohobuněčných organismech, to jsou věci, které jsou už dopředu vlastně v těch programech naprogramované a jak jsme si řekli, tak programy jazykově kodovaná informace nemůže vzniknout, a to je jeden z axiomů informační vědy, z materiálního nosiče té informace. To je jako naprosto protimluv, který jako není realizovatelný. Rozumím. Děkuju. Máme tady další dotaz. Omlouvám se předem za možná trochu hloupý dotaz. Prosím vás, žádný dotaz není hloupý. Jaká je vlastně funkce buňky? Co všechno buňka dělá? A tak zase bych asi nechal Libora. Je to přece jenom větší odborník z hlediska biologie, chemie. Buňka je
obrovský komplex vlastně všech možných součástí na různých úrovních. Je to, jak jsme si řekli, je to vlastně hierarchická komplexita, vnořená hierarchická komplexita. Že vy máte vlastně nějaký systém, který je sestaven z nějakých součástek, jako jsou motory a brzdy a kola, jako třeba v autě, a z toho je sestaven malý komplex, kterému říkáme auto. Teď si představte, že auto by byla zase celý automobil, by byla součástka v nějakém nadautomobilu. A ten nadautomobil by byla zase jenom jedna součástka v nadautomobilu. A takhle vlastně hierarchicky vnořená je ta komplexita všech těchhle z těch vlastně systémů v jediné obyčejné běžné buňce. A máme tam nejenom ty vysoce čistou chemii, ale máme z těch chemických látek postavené vlastně komplexní, specifikované funkční nanostruktury. To znamená, jsou to organely buněčné, které mají funkci, podobně jako má třeba kancelářská kopírka, že kopírují, dělají kopie některých molekul přesně z přesnosti na jeden atom. Jsou tam nanoorganely, vlastně nanoroboti, kteří přenášejí jedny molekuly nebo dokonce organely z jedné části buňky do druhé části buňky. Jsou to prostě poštovní poslové, kteří ví přesně, kam mají dojít, v jakém čase. Jsou tam organely, které mají funkci, že dokážou překládat z jednoho programovacího jazyka do jiného programovacího jazyka. Jo. Jsou to translátory, jsou to překladače. Jsou tam organely, které fungují jako paměť. Jsou tam organely, které fungují jako elektrárny, které vyrábějí energii. ATP, jak jsme o nich mluvili. Jo, a spousta dalších a dalších. Jsou tam prostě dálnice. Existuje něco, čemu se říká interaktum, což je vlastně taková dynamická síť, která připomíná jako internet v buňce. Jo. Vlastně každá součástka v té buňce může v principu s každou další součástkou nějakým způsobem interagovat. A ty interakce jsou nějakým způsobem řízené a kontrolované. A ta komplexita není jenom chemická, není jenom geometrická, není jenom mechanická, hardwareová, ale je tam komplexita i jazyková, informační. A tohle to všechno se může hýbat, to se může, to může přijímat látky a energii z okolí, přeměňovat na užitečný záměr, může to nějakým způsobem reagovat a komunikovat s okolím, může se to rozmnožovat a vytvářet kopie sebe sama. Reagovat na okolní podmínky, dolaďovat se v reakci na okolní podmínky, což některé vědce zmátlo vlastně a vymysleli teorii přirozeného výběru, že si mysleli, že vliv okolí může tak ovlivňovat ten organismus, že se prostě vyvine v nějaký úplně kategorický jiný organismus. To je jenom hypotéza samozřejmě. A tak dále. Jo. Čili buňka je něco, co neexistuje v našem lidském světě. My lidé jsme nikdy nevyrobili věc, která by byla tak komplexní a tak univerzální a tak všestranná a tak efektivní a tak miniaturní, tak energeticky nenáročná a sofistikovaná, jako je živá buňka. Mm-hmm, moc děkuju. A já, jestli můžu, tak si dovedu svoji nevědeckou teda jako definici. Chápu to tak, že buňka je prostě stavební kámen všeho živého. To jsou, a ona může mít různé funkce. Přesně ta tak. Funkce se zřejmě liší podle té informace. Ano. A podle toho ta buňka vytváří různé specifické činnosti. Ano. Je to prostě bomba. Je to bomba, je to zázrak. Děkuju. Pane Josefe, když zkoumáte rozeznání hlasu a obrazu, jak moc se té umělé detekci daří dohnat tu přírodní, která podle většiny vznikla náhodou? A to je určitě zajímavý dotaz. Zase na dost velkou diskuzi, asi dost velký povídání. Každopádně velice jednoduše, my v rámci těch našich algoritmů se snažíme nějak napodobit to, co se vlastně děje v té přírodě. Ani se nesnažíme prostě vytvářet nic nového. V dnešní době nejčastěji využívané algoritmy pro rozpoznávání čehokoliv jsou založeny na tom, že jsme nějakým způsobem popsali matematicky princip toho, jak fungují pochody v našem mozku. Vytvořili jsme umělé neuronové sítě a na základě těch umělých neuronových sítí v dnešní době už jsme schopní lescos poměrně docela úspěšně rozpoznat jak z hlediska těch obrazů, tak z hlediska té řeči. Každopádně to rozpoznání ještě není pořád tak dokonalý, jako to, co se nachází v těch lidských organismech. A existuje, řekněme, obor,
kterému se říká umělá inteligence. Dneska se to strašně rádo prostě všude používá. Prostě lidi dělají umělou inteligenci a zkoumají umělou inteligenci. A když píšete výzkumný granty, tak tam napíšete, budeme dělat umělou inteligenci. A to, my to zřejmě nenapíšeme, protože v té naší vědě je velký rozdíl mezi těma algoritmama a tím, že by skutečně nějaký systém vyvíjel nějakou vlastní inteligenci. To se prostě ještě nepodařilo. Proto jsou vědci v té mé oblasti, kteří jsou velice hákliví na to, že se používá slovo umělá inteligence, protože o žádnou umělou inteligenci nejde. Jde jenom o strojové učení. Prostě co ten stroj naučíme, tak to bude znát a bude dělat jenom to, co jsme prostě do něj vložili. A rozhodně prostě umělá inteligence je prostě systém, který se rozhoduje sám, dělá prostě nějaké věci sám, ani autonomní auto, prostě tak, jak je navržený, tak se stále nedá prostě označit za umělou inteligenci. A abych to jenom tak shrnul, tak prostě v dnešní době to, co v té přírodě můžeme pozorovat, tak je prostě nedosažitelný zatím těma našima technickýma prostředkama. Neříkám, že prostě jednou tu přírodu okopírujeme natolik, že prostě budeme tak úspěšní, jako a byl ten náš stvořitel, abych nemluvil slovy příroda a myslel tím úplně něco jiného. Tak až tohle toho dosáhneme, tak skutečně ty systémy budou povedený a snažíme se k tomu nějakým způsobem přiblížit. A ještě je to na dlouhý bádání, a tak doufám, že prostě i v té naší oblasti prostě ještě furt zbývá, a jak v tom základním, tak v tom aplikovaném výzkumu prostě udělat celou řadu věcí a ještě se o leccos pokusit. I když druhá věc je, že stinná stránka těchto těch věcí je samozřejmě to, že ty technologie se zneužívají. Že? Prostě vidíme to na té Číně, prostě rozpoznávají obličeje lidí, vědějí, kde chodí, přiřazují jim nějaký sociální status a kde si cosi. A může to jíst u, řekněme, společností, které nějakým způsobem sledují úplně něco jiného, než je blaho člověka, i když ten systém, který tady byl před revolucí, taky sledoval blaho člověka a víme, jak to dopadlo. Tak prostě když skutečný jakoby blaho a ty potřeby těch lidí bychom chtěli uspokojit, tak v tom okamžiku prostě tyhle ty technologie v těch systémech, kde tomu tak není, tak prostě můžou víc k tomu, že budou zneužívaný a budou. Mm-hmm. S tím já nic neudělám a myslím, že nikdo. Děkuju. Možná Bůh. Další otázka. Myslím si, že vědci evolucionisté asi chápou, že evoluce nemůže fungovat, ale mají spíš problém s přijetím existence Boha. Mýlím se? Tak možná bychom mohli odpovědět s Liborem. Já osobně to vidím dosti obdobně. Prostě když se člověk s různýma těma věcema baví tak nějak jakoby bez skrytu, to znamená prostě není to žádná vědecká konference, a protože tam velice málo lidí je natolik jakoby morálně na výši, že by byl schopný prostě obhájit nějaký názor, který není mainstreamový. Že? A víme sami prostě, jak pak jsou za to různý věci nějakým způsobem stíhaný, nedostanou granty, nedostanou peníze, prostě ta komunita nějakým způsobem vyškrtne. A prostě ten problém je takový, že ty lidi narazili v tom svém vědním oboru prostě na hranice a teďka na těch hranicích toho poznání už vidějí, že tohle to skutečně nemohlo vzniknout samo, nemohlo vzniknout náhodou. Vidějí v tom prostě ten inteligentní plán, inteligentní design a tu inteligenci, tu informaci a všechno v tom prostě vidějí, ale prostě sami před sebou si říkají, že v okamžiku, kdyby i nakrásně chtěli přijmout Boha, tak by museli přijmout i nějaký morální principy. A to se jim třeba nechce. A nechtějí prostě se podřizovat něčemu, co prostě je jakoby větší morální autorita, než třeba žijou oni sami. Je spousta lidí, kteří řeknou, že jsou dobrý lidi, prostě dělají spousta dobrých věcí. A když se s těma pobavíte do detailu, tak zjistíte, že dělají i celou řadu věcí, které jsou amorální. Že? A v tom okamžiku prostě ty lidi obecně, to nejsou jenom věci, že jo? To prostě obecně lidi, co já tak aspoň ve svém okolí sleduju, nebo jsem vysledoval, tak mají problém s přijetím Boha, protože by najednou si museli uvědomit, že existuje
něco, co stojí morálně na výši a k čemu prostě oni by měli směřovat a co prostě stanovuje nějaký zákony, které ale samozřejmě jdou proti tomu, co ty lidi s tím svým chtíčem chtějí. To znamená, není to o pravdě a nepravdě, je to o tom, jestli chci nebo nechci. Je to skutečně nějaká vnitřní záležitost, nějaké vnitřní přesvědčení. Ano. No, souhlasím. Já myslím, že asi nejhorší, co se může nějakému vědci stát nebo člověku, je, že veškerou svou inteligenci a vědomosti věnuje na to, aby dokázal, že život vznikl bez jakékoliv inteligence a vědomostí. Jo. To je, myslím si, odsouzeno dopředu k neúspěchu. Jo. Takže nemůžu inteligencí chtít dokázat, že žádná inteligence neexistuje ve smyslu mojí příčiny. Takže musím říct, že tohle je asi jasné a já osobně mám zkušenosti s řadou lidí, kteří z vědeckého prostředí, kteří té evoluci věří natolik, že oni opravdu jako nepřipouštějí, že by nefungovala. Jo? To je, ta víra jejich je jako absolutní. To jejich zklamání, to je z druhé strany, to jejich zklamání vlastně se svými představami o Bohu, jaké oni získali třeba v dětství nebo v mládí nebo ze své rodiny nebo z novin nebo ve škole, kde studovali, jim někdo prostě vštípil nebo ukázal, představil Pana Boha nesprávným způsobem a ty jejich představy, které přijali takto, se jim prostě v životě nesplnili. Oni se jim nesplnili. Ten Pán Bůh, ta představa o Pánu Bohu, tedy, abych řekl přesněji, se jim nevyplnila. A ona se jim nejenom, že se jim nevyplnila jedna představa o Bohu, ale se jim nevyplnila třeba 100 těch představ o Pánu Bohu. A právě často v takových chvílích, kdy to bylo nejméně vhodné, jo? Třeba při výběru životního partnera nebo při výběru zaměstnání a tak dále, a oni skutečně do těch věcí vstupovali třeba naivně a bez ladu a skladu a mysleli si, že Pán Bůh prostě to všechno za ně zařídí a vyřeší a měli tuto představu o Bohu a byli zklamáni. A oni vylili vaničku i s dítětem a řekli si, aha, tak potom, až se nesplnila moje představa o Bohu, tak Bůh neexistuje. To je to vylití vaničky i s dítětem. A oni opravdu tomu ti lidé pak, že jim zbyla jenom jediná možnost. Jakmile škrtnete Pána Boha, nebo svou představu na základě zklamání o Bohu, a tím i Boha jako takového, no tak vám zbyde už jenom jedna možnost a to je evoluce a miliony let, nebo miliardy let. Tam vlastně jakoby nic jiného už nezbývá. Jo? Mm-hmm, jasně. Děkuju. Máme asi poslední otázku. Jaké jsou nejstarší stopy života na Zemi? Pokud je stáří Země miliardy let, jak argumentovat, že tento výpočet není správný? Já nevím, myslím si, že nějaký další pořad určitě se tomuhle tomu bude věnovat. A co se týká toho, jestli můžeme historicky dokázat, že něco bylo před 300 nebo 400 nebo 500 miliony lety, tak vlastně nemůžeme. Samozřejmě můžeme vzít na pomoc nějakou exaktní vědu a tvářit se, že vlastně to budeme měřit pomocí nějaké exaktní vědy, akorát, že do té exaktní vědy vstupují předpoklady. A ty předpoklady musíme nějakým způsobem nastavit. Prostě musíme říct v tom předpokladu, tak na začátku bylo tohle a teďka po 300 milionech letech se stalo tohle. A když tenhle ten předpoklad stanovíme, tak prostě můžeme dojít k nějakému číslu a klidně může být chybný, prostě klidně se můžeme mýlit prostě v řádově v stovkách procentech a to je jedno prostě. A každopádně předpokládám, že tady nějaký další díl se tomu bude věnovat a asi už bych se do toho ani nějak víc nepouštěl. Budeme se tomu věnovat hned v tom dalším díle vlastně o fosilním záznamu, který vlastně bude řešit ty stopy toho života vlastně z té minulosti od toho prapočátku a to datování v tom evolučním datovacím rámci se hovoří o tom, že nejstarší vlastně formy života se v těch nějakých fosilních nálezech datují někde do 3,5 miliardy let nazpátek. Jo. Ale to je samozřejmě číslo, které nevychází z nějakého vědeckého měření. Jo. To je nemůžete změřit, o tom budeme mluvit potom v tom šestém díle radioizotopových datovacích metodách, že vy nemůžete změřit stáří ničeho, že stáří nelze změřit. Stáří se vypočítává na základě nějakého vzorce a v tom vzorci je 5-6 parametrů, které nelze změřit a které se hádají z kusmo. A když je uhádnete špatně, tak vám vyjde
tak vám vyjdou ty miliony a miliardy let. Když je uhodnete správně, tak vám vyjdou ty realističtější čísla, což jsou řádově třeba tisíce nebo stovky let. Takže stáří čehokoliv se vlastně vůbec jako exaktně nedá uchopit. Tohle je jenom filozofie, to je hypotetický scénář. A ty 3,5 miliardy let, to je vlastně číslo, které v podstatě jakoby nic neřeší, protože sami evolucionisté říkají, že ta komplexita toho života, ne zdaleka všichni evolucionisté, ale takový víc osvícení, bych to řekl, připouštějí už to, že ta komplexita toho života je taková, takového stupně, že by nestačily nejenom, že by nestačily miliardy, ale nestačily by ani biliony let. A ty biliony let jsou zase problém, protože tady už zase potom narážíme na trvanlivost hmoty jako takové, jo. A tak dále, a trvanlivost slunce a trvanlivost těchto z těch dalších parametrů, ona se nám to rozpadne úplně pod rukama. Takže čím víc nafukujeme tu časovou škálu, tak k tím absurdnějším, jakoby z vědeckého hlediska absurdnějším závěrům jako docházíme. Čas neřeší nic, čas je problém, jo. Vy potřebujete rozumět těm principům a my víme, že všechno, co v živých organismech probíhá tak rychle, že v podstatě to nejpodstatnější a nejdůležitější v našem těle se vlastně odehrává v časové škále řádu od setin sekundy až do maximálně několika dnů. Se odehrává prakticky úplně všechno v našem těle. A pak se to zase jenom opakuje. Jo, takže vlastně ten život jako k tomu svému zásadnímu fungování nepotřebuje žádné dlouhé časové škály a dokonce jsou nepřátelské a jakoby i svým způsobem nesmyslné dlouhé časové škály. Takže tady jako vůbec celá ta argumentace postavená na nejstarším životě, nejstarší život na Zemi obecně, bych řekl, že je Bůh sám. Jo, že Bůh sám je život věčný, nestvořený, nestvořitelný a on sformoval ten svůj život různým způsobem na počátku do různých forem života a vytvořil ten komplex velmi rychle v plné funkčnosti hned na samotném začátku. Vaše odpovědi jsem bral jako pozvánku na příští díl, protože příští díl máme téma fosilní záznam a to je přesně toto. Jak to je tady s těmi miliardy let, s těma mnoha, mnoha lety. Pepo, Libor, já vám děkuju. Vážení diváci, děkuji vám. Věřím, že jste snad vydrželi. Téma bylo hutné, ne vždycky jednoduché, ale myslím, že velice zajímavé. Těším se, že se opět setkáme a dobrý večer. Naschledanou. Naschledanou.